Tak je tu opět livestream Jezere Spálov po měsíci, bohužel technických problémů. Nebyl, kdo by streamoval, jak Fandis, který streamoval 3. října naposledy, tak pak byl bez internetu. A Krejcák, ten měl ty problémy s internetem. Takže po měsíci se hlásí Jezere Spálov. Jak si teď můžete vidět, nastala zima. Za ten měsíc naposledy bylo, co jsme streamovali, tak bylo kosení kukuřice na zrno a posléze samozřejmě ty práce, potom orby, hnojení a tedy podzimní práce jsme se překlnuli do zimy. Takže dneska bude takový zahřívací stream, příště snad už jaro, uvidíme, ale dneska prostě zima a budeme se věnovat teda štěpkování, nějaká těžba dřeva a štěpkování, tak příznivci, těžby dřeva a tady a štěpkování určitě si přijdou na věc nebo na své a ostatní hold se budete muset počkat do jara na polní práce nějaký sklizně. Dneska si uvidíte v akci odvoz těch štěpek, máme tady Tatru 815 s návěsem v akci, takže uvidíte nějaký nákladní vozidla. Já teda tu vítám Výmera samozřejmě po delší době i Krycaka. Vítám tu Lord MST, Martias, Šenky CZ, Milan 75, Onak 81, Kocík, Skat a já předseda Jezere Spálov Kubrt, tak je nás tu zhruba 8, 9, tak nakonec 9, takže multiplayer jak má být, 9 lidí, máme 2 štěpkovače a 7 odvozů, takže se můžeme přesunout, můžeme vyjet. Určitě pište na chat, budeme určitě reagovat, klasicky bude dneska víc času, když nejsou sklizně, takže určitě nějaký dotazy, nebo pokud nás sledujete poprvé, takže určitě taky můžete mít nějaký dotazy. Dávaj Vojta, anebo Budha, budou dávat odkazy na, na naše webové stránky, na facebookové stránky a tak dále, takže určitě moderátoři jsou opět taky zde na streamu Jezere Spálov, na live streamu. Takže určitě vítáme 39 sledujících, nádhera, jelikož jsem to, že budeme reklamovat, že budeme streamovat, jsem reklamoval jenom na fan stránkách Facebooku. Takže nikde jsem reklamy nedával, úplně super, 42 sledujících. Takže zajímavý, co napište, kde jste se dozvěděli, že my budeme streamovat. Samozřejmě můžete mít odběr, tak taky se vám přijde e-mail nebo na mobil, že jo, výzva, že streamujeme. Takže po měsíci je Jezere Spálov opět zde a my se přesouváme do lesa, kde budeme štěpkovat. Tak, ahoj, já vás taky vítám. Jenom jedna důležitá informace, otázka na úvod. Napište zpětnou vazbu na, na zvuky hlavně, protože jsem to, jak jsem vlastně pořizoval nový počítač, všechno znova nastavoval, tak to nemám nastavený od posledního streamu na Spálově, takže klidně, klidně napište, co zvuky, jestli slyšíte Kubrta, mě, stroje, hudbu, je to teda hodně, co všechno hraje, ale napište určitě nějakou zpětnou vazbu, ať víme, jo, ať tady nepovídáme půl hodiny a pak nezjistíme, že to vlastně bylo celý němý film. Tak, Budha, zvuk v cajku, díky. Klidně napište, jo, jde to prostě zvýšit, snížit, samozřejmě s tím už si jde zahrát. Jinak vítám všechny fanoušky, vítám fanoušky stávající i nové, aktuálně 50 sledujících po 5 minutách. Takže asi možná pozvánky zabrali. Tak určitě díky Krycikovi, který měl ve čtvrtek tuším stream, live stream. Včera, na včera. V pátek teda, pátek se omlouvám. V pohodě. Takže určitě tam taky pozval na náš stream, tak to určitě i ta sledovanost díky tomu, protože už má Krycik hodně fanoušků, že jo, Tome? No, přes 3000. No nádhera, tak krásný, takže jsme určitě rádi, že máme úspěšného youtubera Krycaka i zde na Spálově samozřejmě. A že už máš až 3000 odběratelů teda, jo? Teda. No. To je nádherný, jo. My máme tuším kolem 1150, takže ale tak samozřejmě to není nějaký poměr, tady to nějak to moc nesledujeme, ale určitě čím víc fanoušku jdu nebo odběratelů, tak je to takový i fanoušku, když takhle řeknu, jo. Samozřejmě, pokud nás jdete poprvé a chtěli byste být blíž serveru Jezere Spálov, takže tady dával Budha odkazy na facebookové stránky fans Jezere Spálov fans.19.
a tam musíte zodpovědět 3 otázky. Když je zodpovíte, tak vás vemu a tam dáváme fotky, hodně krycák fotí, nebo odkazy různě, třeba i když streamujeme, se tam dozvíte. Vlastně dnešní fanouci se i už odpoledne, nebo včera tuším, už se dozvěděli, že jsem dával, že dneska bude live stream. No, takže fanoušci to mají první, dá se říct, na tom Facebooku z ruky, jo, a vlastně věděli o tom, že dneska streamujeme, jinak to nikdo nevěděl, prostě, jenom na těch fanstránkách, jo, takže pokud budete mít zájem a sledujete nás poprvé 46 sledujících, takže určitě se můžete teda na ty fanstránky, určitě možná během dneška, teda když je to po měsíci, tak během dneška, pokud nás budete sledovat dál, tak určitě zodpovím všechny ty 3 otázky, jo, takže v průběhu řeknu první, pak druhou, a pak tu poslední, takže pokud nás budete sledovat do konce, tak potom bude úplně jednoduchý se dostat na ty fan stránky. Takže my už jsme v lese, ona už se tady začíná řezat, to tady nějak otočím. Jak vidíte, je zima ze vším všudy na season modu, máme sníh, jelikož hned na začátku zimy napadl sníh, teď je sice trošičku teplo, 1 stupeň, plus vzduchu a 0 půda, ale sníh ještě drží a máme střední zimu, takže uvidíte krásný zasněžený les a vlastně těžbu dřeva a následně štěpkování. Takže nejdřív pilou vlastně pokácíme stromy a trošku se nedivte, ten štěpkovač, retro štěpkovač je trošičku žrou, takže on ty klády žere strašně rychle, trošičku je to nereálný, takže to už možná zpovím nějaký ty otázky na ten štěpkovač. Už uvidíte, že to je jiný, nemáme retro a moderní jsme sem nechtěli dávat, jo, takže to bere, žere klády jak kyselina, jo, takže uvidíte, není to úplně reálný, ale bohužel jiný štěpkovač nemáme, ale spíše účel si zajezdit s vlekama, s tatrama a s nákladňákama tu štěpku do teplárny budeme vozit, takže spíš jde o to si zajezdit, jo, odvozem a ten štěpkovač trošičku, a bere i pařezy ten štěpkovač, jo, pro informaci, takže je to takový univerzální štěpkovač. Tak já jenom vysvětlím, proč jsem se před chvilkou překliknul na mapu, ať zase třeba podáme i nějaké informace zajímavé ze hry. Občas se vám zasekne Global Company, viděli jste vpravo dole, že jsem měl plnící stanice nafty a máme po Tatře. Po traktoru teď skoro, že jsem měl plnící stanice nafty furt, takže jsem se musel překliknout zpátky do plnící stanice na farmě a tím se to vlastně jakoby odkliklo. Jo, takže to se vám občas stane, že vám tam zůstane viset nějaká nabídka výrobny, tak stačí se do té výrobny vrátit a je to všechno v pohodě. Tak, jinak jsem rád za informaci, že všechno jde v pohodě, zvuk, všechno, kdyby cokoliv napište, jo, mohlo to být při té cestě zase jiný, než teď v lese, než teď při práci, když přece jenom ty stroje jedou na větší výkon, takže kdyby řvaly stroje, nebo naopak třeba já jsem byl moc nahlas, nebo ostatní, tak klidně řekněte, není problém to trošku upravit, trošku stahnout. Tak určitě průběžně kluci, když tady budete čekat na odvoz, tak můžete nějaký ty klády taky pokácet. Jo, můžete si normálně zapnout pilu a pokácet a pak teprve šepkovat, jo. Já vím, že ten žrout snad bere i klády, i přímo nebo stromy, že je možnost, ale samozřejmě budeme se snažit hrát co nejvíc reál, jo, takže určitě to budeme šepkovat, že se nejdřív ty stromy pokácí, jo, i když ten šepkovač, myslím si, že bere veškerý i snad i nepokácený, myslím, že to bere. Jo, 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 ten veme všechno, hele, ten jako, to je otázka času, kdy spolkne i tu Tatru, jako. Jinak budu reagovat na otázku Miloslav Mates. Hele, řešili jsme to před streamem, ten návěs za tou Tatrou, ten problém, uvidíme, myslím si, že tam bude úplně stejný problém, jako jsem měl já, protože je to jeden a ten samý mod, řešili jsme to vlastně s Tašunkem, s editérem na Spálově. A je tam problém, kdo neví, o čem mluvím, tak jsme narazili na problém, že jak jsou ty dvě oddělené komory, nebo jak to nazvat na tom návěsu, tak když se jedna úplně celá vysypala, tak potom nešla ta druhá vysypat, jo? Nešlo to sklopit. A nejspíš se to pralo s nějakým módem, nepřišli jsme na to s jakým. Takže uvidíme, nevím kdo řídí Tatru, kdo je šofér, může potom potvrdit, jestli to tak je nebo není. Ale bude lepší, když tu jednu komoru nevyprázdní úplně celou,
protože jinak by se s tou druhou musel vrátit zpátky do lesa. Tak, jinak zdravíme určitě stálí diváky, noví diváky, Martin Lang, ale úplně v pohodě, neomlouvej se, nedorazil, nevadí, příště. Tak, takže já taky pokácím nějaký stromy, ať tu nejsem úplně zadarmo dneska v tom lese. Tak. Tady. Ale to je trošku bezpečnost práce, by tady zabrečela. Opět nám píše na chatu, že jakož jsme tady řešili, to můžu říct, že jsme řešili nový update, že jo? To máme UFA simulátoru 2019 a jsou s tím fakt problémy, protože mi třeba nefungoval vůbec escape, musel jsem se dvakrát reloadnout na server. Teď píše Hopity, že si přeinstaloval hru, restartoval všechno a nevidí náš server. Takže vždycky jsou problémy s updatem, s patchem novým, takže jsou i teď. Tentokrát bohužel mám vždycky obavy z nových updateů hry a bohužel se to naplnilo opět. Jsou problémy jak ovládání. Teď jeden člen by chtěl přijít na server a nevidí náš server a už má nový update zainstalovaný. Jo? Takže opět jsou tu problémy s novým patchem. Nevím, no, píše tam a nevím, co s tím. Tak asi nedojde, no. Bohužel. No, takže nevím, jestli by to zkusil znova, nebo nevím, co s tím. Já nevím, jsi tady na Discordu? A k tomu napsala, jde na Discordu, můžeme tady řešit třeba. Není na Discordu, není. Já mám překrytí a vidím, kdo je. Já jsem mu napsal a vyšel na Discord, jestli bys nějak podešili třeba. Tak, Kristián píše, aby jsme ořezávali i větve. Samozřejmě, reálně by to tak bylo. Tenhle ten štěpkovač to zkousne i s větvema. Takže no, možná když i... Když se štěpkuje, tak byste teoreticky ani nemuseli ořezávat větve. No, takže teoreticky. Štěpkování vlastně nemusíte ořezávat, když štěpkujete, ne? To se nedělalo. Nebo nedělá ani nemůže. Nevím. Možná ty velký, jako podle toho, co máš zaštěpkovat, že jo, samozřejmě. No, ale tady ten bere všechno. To je to prostě, už se omlouváme za tu reálnost, prostě ten štěpkovač bere všechno. Takže je to takový žrout, vidíte, že kláda najednou v něm zmizí za sekundu, takže stejný retro nemáme, jo, a moderní sem prostě dávat bude, jako jsme retro server. A on dokonce mám pocit, má i 70 kubíků kapacitu, to je takový bonus navíc, no. Že můžete spolikat 10 stromů a nemusíte nikam vyplivnout. A kde je o to si hlavně zajezdit s traktorama, s vlekama, s nákladňákama, jo, takže... Tak ještě má někdo volno, nebo už najedu na odvoz? Ještě ne, ne? Ještě tu, tady návěs ještě není plnej. Ještě mu není plnej. Znova se přihlásím, jo, můžu. Dobře, tak, tak bude synchron první. Takže tam můžeš hodit buď znělku, nebo nějaký fotky, takže bude první pauzička. Takže bude první synchron v livestreamu. Tak, takže na první synchron dáme fotky, znělka byla před čtvrt hodinkou, takže dáme nějaké fotky z průběhu prací pro nové fanoušky, ať vidíte, jak to u nás na serveru chodí, kolik... Vypneš zvuk nebo ne, nebo mám jít na chat, nebo to... Vypnu, mikrofony vypnu, nechám hrát hudbu a vypnu mikrofony, jo, aby jsme to nerušili. Nebo jestli chceš nechat, tak nechám zaplej mikrofon. Ne, tak ne, chápište na chat a nějaký otázky, když tak zodpovím potom, jo, teď je to tak on předpokládám, že nebude dlouhej ten synchron, ne? Tak až bude synchron, tak bude menší pauzička. Takže zatím ještě synchron není, takže ještě můžete koukat. Můžu, jo? Můžeš. Jo, klidně můžeš. Jinak zdravím Zdeňka Karolu, našeho jeden z nejvěrnějších fanoušků i po měsíci. Martina Langa, Vojtu, Jana Martínka. A tak dále. Miroslav Podolský taky nás pravidelně sleduje. Určitě pište po měsíci, co třeba u vás novýho, nebo jak se máte. Dlouho jsme se neslyšeli, nebo respektive nás se neslyšeli, a my jsme vás neviděli psát na chatu, takže určitě třeba napište, jak se máte v té těžké době koronaviru, no, takže jestli jste v pohodě,
určitě budeme rádější fanoušci, samozřejmě, aby byli zdraví, aby minimálně ten koronavirus vynechal, samozřejmě. Mě třeba nevynechal, ale to je teď vedlejší. Ale prostě jde hlavně o to zdraví určitě, jo, takže určitě třeba pište, jak se máte na chat, nebo jestli máte nějaký dotazy. A už tam máme synchron, takže se odmlčíme. Tak, vítáme vás po krátké pauze zpátky, synchron byl rychlý, takže můžeme pokračovat v práci. Já jenom doufám, že tady nezůstanu viset v tom sněhu. Patrik Musial píše na chatu, měl někdo z vás jezdec pálo COVID-19? Ano, měl ho přímo předseda Kubertu, já jsem ho měl, zhruba před měsícem, tři neděle jsem byl doma, takže... i v karanténě samozřejmě, doma a tak, a jako udělal jsem ho. Měl jsem tak středně lehký příznaky, to znamená, že jsem měl nějaký únavu, bolest kloubů. No, nebo to nic příjemného, myslím si, že chřipka je něco úplně jiného. Chřipky jsem kdysi měl a to není chřipka, opravdu to není chřipka. To můžu říct, protože jsem byl fakt jak po flámu, jsem se cítil, jak přijede kombajn, jo, jako drápalí, když přijeli. Tak se takhle cítil, tak já jsem se cítil takhle při covidu, jo, prostě bolívá celý člověk, je to prostě mizérie, jo, a to jsem neměl teploty, jo. Jsou daleko, daleko horší příznaky, co měli třeba známí, nebo to jsem slyšel, jsem měl střední příznaky, ale i tak, prostě únava, ležíte, nic vás nebaví, spát se vám, dá se říct, pořád chce, já jsem spal 16 hodin denně, jo. Možná únava, vyčerpanost organismu, jo, takže to nikomu nepřeju. A nevím teda z ostatních, jestli to někdo tady měl, jestli to řekne, nemusím to možná někdo říct. Nevím, kdo to ještě měl, myslím si, že jenom já tady snad si. Ten covid bláznivej, ano, takže to byla odpověď. A klidně můžete napsat na chatu, kdo to měl, neměl, klidně už si tohle dej to na kous. A jak jste to třeba prodělali, jak vám bylo, třeba můžete taky napsat vaši zkušenost, no proč ne, a jinak nevím, jestli to tady někdo měl. Kluci, naplňte mě tady nahoře, protože já když sjedu dolů, tak pak nevědu, ta 120 na tom sněhu má dost problémy. Jinak zdravíme Jindřicha Rouska, ahoj Jindro, vítej, taky náš stálý fanoušek. Jo, taky zdravím Jindro, čau. Tak. Nějak naplnit. Vyjedeš nebo nevyjedeš? Jo, vyjedu. Vyjedu, jenom tady. A musím nějak doplnit. Já nevím, tady to asi nebere štěpky, ta moje vlečka. Jak to? No nevím, tady se mi to nějak... Zkuste mě naplnit onaku. Ty jsi měl plnou. Když jsi plnou. Já vidím, že jsi plnej. Podle textury. Ne, mám 0-0, já vidím 0-0. Jo. Tak si jdu pro jinou vlečku, no. Počkej. Tak já jdu pro jinou vlečku. Nemám tam, mám tam prázdnou. Nebere to. No, podle textury máš plnou vlečku. Já tam nic nevidím, prostě. Koukni na stream a máš tam plnou vlečku. Fakt, jo. No. No, nevím. Jo, mám plnou, no. Tak já jedu, no. Už mám plnou. Ale já to tam nevidím. Tak to je taky asi důsledek toho updateu bláznivýho, že já mám 0-0, tam prostě vidím 0% naplněnost. Na streamu je vidět, že tam něco mám, já tam nic nevidím, takže jedu. Dobře. Tak a jezdíme do teplárny, že jo? Jo, do teplárny, no. Já pojedu po silnici, tady tohle s tou zkratkou nepojedu. Tak. Teplárny, jo, musím tady dolů a doleva. Nazdar, víš, že teplárny se moc nechce. Čau, hopity. No, nazdar. A co ty? Já můžu to spustit vůbec. No, počkej, to jsi teda udělal. A ty máš Steam nebo normálně ruční update? Ruční.
No a máš tam ten Avery nainstalovaný, šetíš taky doma nainstalovaný. Mám nainstalovaný všechno tohleto. Pustil jsem to a vůbec nevidím naši mapu. Zkus přeinstalovat asi hru, já nevím no. Nic víc s tím asi neporadím. Nic víc. Že jo, kritaku, asi reinstal hry. No. Zkus to no. Jako normálně všechno pustím, jako tohleto, že jo, ale tu hru jako stále, já nevidím, že jo. A nevidíš ho jako vůbec, nebo ti to hlásí, že nemáš nějaký mody, nebo? Nevidím ji vůbec. A máš to tam jako, máš na International 2, seš, jo? International 2, přesně. Blázen. No, mě fungoval dvakrát escape zase, jo, jsem se musel dvakrát reloadnout do hry, aby mi jako fungoval escape, jo. A dvou nám tady nefungoval escape a museli jsme se dvakrát odhlásit, přihlásit a pak mi teprve escape fungoval, jo. Takže opět Giants svým updatem perlí, jo. Strašný problémy jsou, jako no, s tím prostě. A nevím, co tam vylepšili, nevím. Ale vždycky tím updatem to trošičku spíš zhorší. To multiplayeru aspoň. Jo, protože v singlu problémy nebyly žádný, ale v multiáku prostě jsou problémy, no. Nevím, no. No nic, hele, já to nechám asi už Koňovi. Jak chceš, no. Nechala, zajtra to zkusím přes den a... Jak chceš, máš čas, no, jestli to zkusíš reinstalovat jedině, to jediný mě napadá, jo, jinak fakt jako už nevím, jo, prostě... Máš to žený balíček modů? Ne, to by viděl, akorát by to nešlo, že jo. Mám upravená, ne? Víš, akorát vlastně jsem stáhnul ten blbinek, že jo. Ten patch, jo. No to jo, že jsi říkal, že jsi přeinstaloval, tak musíš... Ne, nepřeinstaloval jsem nic. Jo, aha. A to abych si ty mody stejně jako nechal v záloze, to si je stáhnu bokem a to nebudu. Máš ten patch správně nainstalovaný? No tak ta 1.7.1, ne? Jo. Ještě tam bylo vlastně rozdíl Windows 7 a Windows 10, jo mám. Já jen, nahoval jsem Windows 10. Protože mám desky. Jasně, no tak jako říkám, jedině když nepomůže reinstall, tak už ti nepomůže ani světce návoda asi, no nevím. Zkoušet. Zkusím to a uvidíme. Prostě je to tím updatem, je tam nějaký problém, prostě vždycky. Každý má jiný, ale to je divný. No. Jo, takže... No, v pohodě. Jinak zdravíme Kristiána, píše, jak se máte, kluci. Máme se teda každý jinak. Tak si to hezky užijte teda, pánové. No, tak nedá se svítit, no, snad příště, ale zkoušej. No, budu určitě. Protože já jsem třeba se dvakrát reloadnul do hry a mi ten escape šel, jo. Takže prostě... je tam nějaký problém prostě v tom multiplayeru a nevidíš server a co bude asi, nevím, no. Zkus to reloadnout a znova tam nainstalovat po reinstalu vlastně hry, znova ten update, jo. Jasně, tak tohle, mějte se všichni a ale dobrý, no, ty to užijte hezky, ahoj. Čau. Tak, hele, kde je vůbec ten, tady musíme doleva, jo, tady do té párky. Já si myslím, že to bude tady někde. Já mě to nejde vyložit, jako ke krámu. Já jdu za tebou, no, kricaky. Přepni zkus účkem přepnout stranu vleku nebo něco takového. Jo, mě to ičko ukazuje, ale to zmášnu tak nic. Zapoj si hydrauliku, počkej, já ti zapojím. No, asi nemáš to, jestli tam toho vleku, může to být hydrauliku. Zkus to, jestli ti dopůjde. No, jak jsi schopný sešrtovat jeden strom, co tady leží před tu testu, jak tam můžu odhrnout? Nic. Jo, bere to všech vystojící. Já jsem teď to nej, já beru jenom bazis. Tak, jinak já budu reagovat chvilku na chat. Tak, co tu máte? Jo, ať si vemu 148 Tatru, asi budu jezdit dneska traktorem, kluci. Za prvý na tom sněhu by to dost klouzalo, za druhý na klávesnici nejsem úplně zvyklej. Ježíšek ještě nepřišel, takže zůstanu dneska u traktoru, on je takový klidnější, takový pomalejší. Tu 148 si myslím, že bychom furt tahali někde ze škarpy. Takže tu dneska vynechám. Ale když přijdete na... další, neříkám, že hned ten příští stream, ale určitě někdy ve moji Tatru. Uvidím, možná ke konci, až budeme končit, bude třeba hodně odběratelů, hodně sledujících nebo něco takového. Tak si Tatru třeba vezmu. Jinak Denis Krčmář, hele Denisi, ty píšeš už od 5. minuty streamu, o co jsi přišel. Víceméně kácíme stromy, 25 minut zajímavých informací textových nebo jakoby mluvenýho slova. A děláme štěpku, odvážíme do teplárny, koukni určitě za záznam, od teďka sleduje na prvních 25 minut, koukni pak na záznam a bude to v pohodě. Hele, zkus to kociku odpojit, já ho zkusím zapojit, jestli mi to vezme. Jestli no, rozumíš, jak to myslím.
To je druhý takovej. Já se budu muset vyměnit lag, protože mi to nejde ani vyložit. A máš ten samej co já. A Van Womber bylo i to, počkej. Zkus to, Kuberte, zkus ho odpojit. Zkus ho odpojit, já ho zkusím zapojit, jestli ho vyložím. Dobrý. Skoč mi tam do toho mýho šuplíku ZTS a... Ne, já myslím, jo takhle, jako to můžem, jo, to zkusíme. Do toho mýho zkus traktoru. Já to mám ale prázdný. Já to mám prázdný, ti říkám. Prostě. No já tady u tebe, já hlavně vůbec nevidím informace o tom vleku u tebe. Nikde. Já to musím zapojit, teď jsem to zapojil, počkej. Já tam vidím 22 tisíc. No tak to vylož. Já tam viděl 0-0 a nejde mi to vyložit. Ani mi to nikde nenabídne ale možnost no, to vyložit. A účko, nevíš doprava doleva. Účko nefunguje, nebo nic to nedělá. A počkej, tam ty hadice nejdou připojit, tady jsou jako odpojený ty hadice, ale nejdou zapojit. A to by ukázalo ičko, hele, jak ti mám couvat? Já tam mám převodovku, ty to máš moc složitý traktor, ne, já tam mám převodovku. Se s tím ani nerozjedu, ty vole. Já tam mám převodovku, no, takže když to nemáš nastavený, tak s tím nezacouváš, prosím. No. Počkej, tak já s tím couvnu. Počkej, já zkusím tady ten kocíkovo. No, tak jinak za chvilku se zase budeme věnovat určitě chatu, jenom tady zkusíme vyřešit tuhle tu situaci. Účkem, já tam taky nevidím účko, no. No mě to tam ani nenabídlo u tebe účko, ale máme stejný vlek, ne? Nebo ty máš jiný, než mám já? Ty máš jiný. No mám jiný, já mám jiný právě, jak já jedu pro jiný vlek. Já budu muset pro jiný vlek, no, tady se to řídit prostě. Jenom máte přehozený na vlek, jo, věčkem. A nebo zkus ten můj... Jo, to jo, jo. To máme. Ale zkus já to teda odpojím a zkus to zapojit za svůj traktor třeba. Jo, počkej, tak já nejdřív zkusím vysypat, jestli pojete na ten kocíkovou. Já si pronajmu ten tvůj, co máš prostě. Hele, kocíkovou, mě to taky nejde z tohohle nějak vysypat jako. Nevím, mě to taky... Já si vemu jiný prostě, já to nevím. Nabídne mi to a když dám ičko, tak to nic neudělá. Takže z toho to taky nedostanu. Tak to je dobrý. Po tom updateu prostě jsou šílený problémy, jo. To je, já nevím, co si mám koupit teda za vlčku. Hele, z tohohle to nedostanu to kocíku z toho. Tak si pronajmi jinou a tuhle tu nech asi na jindy, nebo já nevím. No a já taky tady ubrtovo nic neudělám. No? No, já si koupím, teda pronajmu jiné, jinou vlečku prostě. Tady tu teda... Takže to tady někde vedle a prodá se, no. Já si jdu vedle musím do obchodu. Hele, já počkám, teď jede Tatra, tak počkáme, koukneme jak sklápí a pak se vrátím do lesa, abyste viděli zase nějaký zajímavý záběry. Jinak kouknu na chat. Kdo z vás hraje na volantu? Ptá se Patrik Musial. Tak já nevím, jestli kluci řeknete, kdo z vás hraje na volantu, nebo kolik z nás. Já hraju na volantu, na G29, plus panel mám Sitec. Nevím jak ostatní, tak můžete říct taky. Většina hraje na volantu. No já asi tak, ne. Tak mám ode dneška G29, protože jsem měl Logitech. Driving Force GT, od dneška mám G29, plus... joystick a head track na sledování vlastně pohybu hlavy. A to funguje tak, že sedíš a když se koukneš doprava, tak se ti jakoby pohled otočí doprava? Jo, máš, nebo mám na hlavě kšotovku, přede mnou je kamera, PlayStationu. Jasný. A vlastně když se podívám doprava, nahnu hlavu mírně doprava, tak vlastně se podívám doprava, když nahnu mírně doleva. Dělám se doleva, nahoru, dolů. Jasně. Jak pohledy z myší vlastně. Ale nepoužívám myš, že dívám. Mě spíš o to, jestli stačí fakt jenom cuknout, nebo se musíš otočit úplně doprava, že pak zase nevidíš monitor, víš, tak jsem to myslel. Stačí jakoby jenom trošku, jo, pohybit, je to citlivý. Jo, je to s prominutím grbačka, než to nastavíš, jako jo. Jasný. 30-40 minut, než to jako vyladíš, tak opravdu, aby to fungovalo. To je pak dobrý nejspíš asi na nějaký střílečky, ne, a podobně. Si myslím, že tam to bude asi primárně, nebo ne?
na tyhle hry. Ono je to hodně na Flight Simulator třeba. Jasně, jasný, jo, to si taky můžu představit, no. Tak. Takže kouknu, klidně pište dotazy, nebo co by vás zajímalo na chat. Dneska je víc času, když jsou potom žně, tak není tolik času. Musíme zachovávat kanálový klid, aby jsme se mohli dorozumívat mezi odvozcema a kombajnérama. Takže dneska určitě můžete víc psát, více ptát. Dneska je na to víc času. Ale budeme mít problém s těma vlečkama, s tím vyložením, tak si ho si budete muset pronajmout jinou, jo? Protože třeba tamto, co jsem měl já, to prostě zlobí, takže nevím, po tom updateu se může stát, to mi i psal Tašunko, že musíme právě vyzkoušet všechny ty mody stroje, protože po updateu můžou právě házet chybu nějaký mody, jo, a to je třeba to, že to třeba nevyložíte, já tam třeba neviděl nula, a tam viděl nula prázdný, vy jste viděli, že tam něco mám a nešlo to vyložit, jo, takže to je všechno dělá ten update, bohužel, a některé mody potom prostě se budou muset upravit, přenastavit, jo, teď to prostě poznáme postupně, to napáchalo škodu, ten update, protože prostě některé mody se teda znehodnotí, házejí chybu, jako třeba teď ty vlečky, jo, ty předtím normálně fungovaly a potom updateu prostě se může stát, hlavně s tý modifikací může být problém, jo, a prostě a některé mody se můžou hádat s jinýma, prostě v těch modech potom ten update dělá neplechu, jo, takže proto nám třeba nefungují některé vlečky, nejdou vyložit, nejdou naložit a takhle, jo, takže to prostě všechno za to může update, jo, ten patch. No, vysvětlenou. To už mi psal právě náš editor Tašunko, že vyzkoušejte prostě tak nějak, jestli to všechno bude makat a jaký mody nebudou. Takže budu muset buď opravit nebo vyhodit ty mody, jo. A všechno prostě dělá krásný patch Giants, který modifikátorům, nebo těm serverům, nebo kde, který hrajou hlavně na dedikovaných serverech s modama, tak prostě se třeba znehodnotí ty mody a musí se prostě vyhodit, jo. Tak prostě oni upraví krásně ty originál, moderní nějaký funkce na těch strojích, ale prostě se při tom Apache znehodnotí prostě mody. Jo. Bohužel já se vždycky obávám každýho updateu. Jo, je to hrozba pro dedikované servery a pro modifikaci. Jo, takže tímto děkuju Giantsu, že v tom dělají takový hokej. A samozřejmě ironicky. Jo, a ať si ty updatey nabouchaj po minutí. Jo. Tak to je vzkaz Giantsu, jestli nás je doposlouchá. Dobrý, ubrzdil jsem. A klidně to přiložte, jdou mi anglicky, nebo to napište, jak si to přiloží. Myslím si, jestli se tam chytnu za patník. Vůbec to tam pověsil radlicí na patník, počkej, já jsem se chyt za tebe vzadu za tu boudu, co tam máš, nebo tu bednu. Dobrý. Tak jinak Jan Novák se ptá, jestli někdo zkoušel ovládat přes joystick Farming Simulator. Jestli má někdo joystick. Přímo jako klasický. Já no, myslím, říkal jsem, mám klasický joystick, ten mám na tu radlicí, co byla takový. Tak, no, jasně. Tak, já kouknu taky, na co se tam ptáte. Jakub Štefek se ptá, kdy bude farm vlog, tak to je dotaz, tady to jinak zajímavý, vidíte, jak krásně nám tady levitujou pařezy. Jinak, kdy bude farm vlog, to je dotaz na asi na Kuberta. To je, Mildovo, myslím, jestli Mildovo, Mildovo, předpokládám Mildovo, no. Farm vlog, takže Mildovo, no. Jasně, já jsem psal Mildovi, ten mi odepsal, že bohužel samozřejmě už si chyluje zima, takže postřeky končí, takže mi psal, že dělají v dílně, jo, takže z dílny, že prostě tam asi těžko bude točit farm vlog z dílny, když tamhle někde ty stroje, dá se říct, opravujou, že jo, údržba a takhle. No, takže jedině z krmení, jestli vyšel někdy na krmení možná, takže by nějaký farmlog byl, ale samozřejmě přes zimu zřejmě Mildovo farmlogy se přeruší, jo. Jedině, že by fakt dal nějaký zimní práce, jako my teď třeba v zimě taky, že jo, šepkujeme, že my teď vlastně taky máme zimu, jo, a vlastně i v České republice nebo v Evropě všude začíná zima, tak my máme na serveru a tím pádem se zřejmě ty vlogy, nevím, že možná nějaký přes zimu bude, třeba skrmení a takhle, jo, ale asi jich moc nebude, asi nebude pravidelně jednou za 14 dní, jako bylo teď na podzim, myslím, že bylo 12 farm vlogů, takže nevím, nechci říct ani ne, ani jo, je možný, že nějaký bude třeba skrmení, nebo něčeho takového, co se vlastně dělají zemědělci v zimě, že jo, skrmení dobytka, je možný, že něco bude, jo, ale těžko už postřiky a tady to asi
už mají po postříkách těch podzimních, jo, hlavně postříky budou potom na jaře, že jo, takže uvidíme třeba nějaký vývoz hnoje, třeba už byl, že jo, jeden farmblock, něco takového se nemanemlo, nějaký převoz něčeho, že by šel třeba na Zetora. Jinak musím říct, že z těch 12 farmlogů, kde byl postříkovat, že jo, John Deere a tady to, nejúspěšnější byl vývoz hnoje Zetorem 7745, měl slídnutí snad přes 2,5 tisíce, jo. Jinak ty ostatní samozřejmě taky neměli do tý tisíce, ale určitě je atraktivní pro nás Zetor, pro vás Zetor, než třeba supermoderní postřikovač John Deere, jo. Tak je to takový paradox, jsme si trošičku nad tím kroutili očima s Mildou, nebo tak nějak jsme se divili, že prostě ta sledovanost, prostě jste Zetoráci, naši příznivci jsou retro a potom i teď je vidět, dá se říct, ta sledovanost těch pár blogů, že se to měl největší úspěch, jo. A vývoz hroje, jo, prostě, no, takže to je paradox. Takže uvidíme. Možná přesně něco bude, ale asi to nebude pravidelný, jo, takže ohledně farmblogu. Tak, já kouknu na chat, protože to tu mám přímo před sebou. Takže já to vemu, zdravím Mr. K, nazdar Spálovci, ahoj, zdravíme. Potom Zetor 8011 se ptá, jaká je aktuální verze Hofbergmann. Hele, dneska vyšla verze 1.007, dneska vyšla volně ke stažení. Takže to je aktuální verze mapy Hofbergmann. Co hrajeme za mapu, ptá se Dave Ježek, hrajeme Schwarze Pumpe 1988, máme vlastně vlastní edit, máme ji upravenou, ale základní verze mapy je ke stažení, předpokládám, jestli je Budha, jakože koukám, že je, tak by mohl hodit odkaz na nějakou z těch základních verzí, která je stažená, nebo ke stažení free. Potom zdravíme Hopityho na chatu. Jirka Kratochvíl se ptá, jestli budu štěpkovat. Hele, řešili jsme to na začátku s Kubertem, co budu v průběhu večera dělat. Domluvili jsme se i na tom, že bych v průběhu večera i zaštěpkoval, takže budu. Kristián se ptá, kdy bude, zase trošku osobní, kdy bude slovenská vesnice na mém kanále. Hele, kdy bude stream, to ti neřeknu, protože v úterý bude u mě stream Soviet Republic, v pátek Hofbergmann, ale určitě přes týden vyjde možná nějaká epizoda ze slovenské vesnice. Matěj Reicht, ahoj Matěj, zdravíme, taky nový sledující na kanále, předpokládám, ještě jsem tady na Spálově nečet. Asi ne, no, to asi nováček na Spálově. Jinak tak. Musím říct 63 sledující, úplně super, na šipkování v zimě, to docela jako, nevím, jestli ta reklama, Krycakovo, jestli jste fanoušci, klidně napište, jestli jste se třeba dozvěděli o našem streamu kanálu Krycak, protože je to docela, je to rekord asi sezony. Ani na žích asi nebylo 63 sedující, jo, docela se divím. A jinak teda, jak jsem říkal, kdo chce na fan stránky facebookový Jezere Spálov, tak teď řeknu první odpověď, jo. Takže první otázka, teď nevím postupně, jak ty otázky jsou, ale řeknu, že první otázka z těch tří je, kdy byl založen server Jezere Spálov. Takže bude úplně stačit, když tam zadáte rok 2012, jo. Nemusíte tam dát datum 4. dubna 2012, ale stačí 2012, jo. Takže to je první odpověď na otázku, jednu ze tří. Když si kliknete na Facebook Jezere Spálov, FOS19, takže když tam dáte žádost o vstup, tak na vás vyskočí tři otázky a ty je potřeba prostě zodpovědět, abyste se dostali na facebookové stránky pro fanoušky. A samozřejmě tam budete blíž Spálovu, dáváme tam fotky, informace, kdy bude třeba stream, jo, dopředu. A takže to je první odpověď. A během streamu, jak jsem říkal v úvodu, ještě řeknu obě dvě zbylý otázky a zodpovím. Takže to jsem jenom přerušil, sorry. Ne? No, v pohodě. Teď tam naskakuje, jak jsi se ptal, kde se o nás dozvěděli, fanoušci. Jinak ještě technická, klidně kluci, můžeme zkusit, já teď jedu. Jak je dřevařská výroba, zkusit ještě nějakou štěpku odvístám, jestli by bylo místo. Jo, jak je ve vesnici, hlavní vesnici, jak je dřevařská výroba, takže tam by někdo taky mohl vozit štěpky. Jo, protože tady to se prodává, tady do té teplárny, jo. Takže já jdu vyzkoušet, jestli tam je možnost vozit, jo, tam je to vlastně jakoby do skladů. Tatra nezná bratra. A nebo ty Tatry, nebo ty nákladňáky, kdo jezdí nákladňáky, jenom Tatra, že jo? Jo. No takže tou Tatrou bys tam určitě mohl jezdit, hele.
Víš, kde dřeva, kde je... Já si teď si to tam načtu. Tak já zatím kouknu na chat. Hele, Vojto, tos neviděl, to paní to přežila, ona si lehla a pěkně jako zůstala jako drápalík. To jsem nepřejel tam na chodníku. Jinak, Luďa, ahoj všechny, co bude na dnešním streamu? Hele, Luďo, dneska zimní práce, lesní práce, štěpkování, těžba dřeva. Takže dnešní stream bude určitě plný dřeva a odvozu štěpky a nevím, jestli budeme těžit potom i vozit kmeny, to nevím. Co by řekl Hubert? Tak určitě využijte toho, že dneska tady máme takový free zimu, hlavně na ty dotazy, protože dneska je fakt takový možností málo sezonu, že se budeme víc věnovat chatu, že spodíme vaše dotazy. Protože v sezóně samozřejmě, když děláme nějaký práce, ty skvělizně, jak říkal předtím Krejcak, tak fakt není čas na ten chat, že jo, komunikace, Discord, potřebujeme odvozy kombajny, takže přes tu zimu, dá se říct, dneska je první stream v zimě, jelikož měsíc jsme nemohli streamovat ohledně technických problémů, takže určitě dneska využijte třeba nějaký dotazy, i třeba stálí fanoušci, pokud máte nějaký dotazy nám, nebo nějaký modifikací, nebo i klidně ohledně farmingu, chcete využít vlastně i dneska ten live stream ohledně nějakých technických, třeba co má Krejcak na kanálu, taky že jo, ohledně těch modů, který jsou pomocných k farmingu, takže určitě možnost i tady zodpovědět cokoliv, jo, i třeba se nováci v farmingu a zajímá vás něco technického, co ohledně farmingu, prostě co jak funguje, klidně můžete ptát na tom chatu, jo, když budeme vědět, samozřejmě zodpovíme, i ohledně season modu se třeba můžete ptát, jo, jak funguje, třeba se v tom orientujete prvé nově. Tak dneska právě na tohle je čas, jo, a jinak samozřejmě, jak říkal Krejcak, hlavně teď ty převozy, ty štěpky, jo, a těžba dřeva a takhle dneska, jo, jelikož máme zimu. Tak, já zase budu reagovat na chat, první věc, furt si žádáte 148, když bude 70 sledujících, když mě na, v OBSku naskočí 70 sledujících, tak dám jedno kolo ze 148, už jsem říkal, že na klávesnici, ona je to mrcha živá, a to by nebyl jenom jeden zajetej človíček, to by bylo hodně rozbitých tady blatníků a nárazníků. Takže když bude 70 sledujících, tak dám 148. Každopádně budu tady dál reagovat na chat. Dave Ježek, jsou vaše upravené módy volně ke stažení? Hele, upravené módy nejsou volně ke stažení, ale řeknu 95% těch neupravených jako ke stažení je. Nemáme tu žádný mody, který by náš editér jakoby sám celý modeloval. Nevím, možná nějaký převod sám udělal, to teď mu nechci jakoby křivdit nebo něco, ale z 95% jsou to free mody, které jsou jenom upravený kvůli dedic serveru, aby neházeli erory, neházeli chyby. Ale jinak většinu prostě stáhnete normálně free. Potom Martias Hook se ptá, kde najde heslo na Hof Bergmann. Hele, buď ho najdeš na stránkách autora v popisku vlastně k té mapě, nebo u mě na kanále Krejcák, tam je video o tom, jak tu mapu stáhnout, jak ji rozbalit, a tam je i to heslo uvedené, takže tam si to klidně najdi. Tak, Roman Fencel se ptá, na jaké hrajeme mapě. Romane, je to Schwarze Pumpe 1988. Poprosím případně Budhu, dej tam háže nějaký odkazy na ulož to, nevím, co to je, ať jestli má někde nějakou verzi této mapy volně stažitelnou, jestli může třeba nazdílet. Takže zdravíme začátečník parkour, zdravíme, ahoj. Tak, jo, jak říkal Kubert, klidně se ptejte, co vás bude zajímat, je nás tady aktuálně 2, 4, 6, 9, 9 na Discordu, myslím si, že všichni máme už nějakou tu stovku hodiny, nebo stovku, myslím si, nejeli tisícovku na farmingu odehráno, takže když nebude vidět Kubert, nebudu vidět já, tak je nás tu fakt hodně na to. Přesně. Takže tak. Můžu technickou? Určitě. Napadá mě teďko, kromě, teď jsem dovez ještě vlečku do sladovny, tam je potřeba štěpka jako palivo, tak na sušičce u nás na farmě taky je potřeba. No tak vlastně tam, určitě, jak jsem říkal, klidně na statek můžete někdo vozit, hele, já teď jedu do toho dřevarství, tam je vlastně sklad v tom dřevarství, že jo, takže jedu teď do toho dřevarství, takže tam se to vlastně prodává, jo, v té teplárně, takže
se může samozřejmě doplňovat, klidně se podívejte, kde chybí štěpka ve výrobnách, kde potřeba jako palivo a tam může se taky vozit, no. Já předpokládám, že všude je plno, ale když se můžete klidně podívat. Není, na farmě třeba v sušárně na seno není skoro nic. No, tak já tam vemu taky. Tak já tam jedu teda, tak já jedu do sušárny taky tam. Ať ukážu i jiný kouty mapy, ať nejezdím celý stream jenom jednu trasu. Dobrý, tak klidně třeba Tatra a prostě to je dál, že jo, na statek, takže může klidně vozit tam, jo. A já tam teda teď taky jedu, já jsem teda chtěl jezdit do té dřevařství, tam je sklad vlastně v tom dřevařství. Aha. Tam máme sklad, jo, tam je to, tam, když, abyste věděli, když potom, takže... Tam se vozí vlastně do našeho takového skladu, protože jinde to nejde skladovat, jo. Na statku to nejde skladovat, ta štěpka, ale jde v tom dřevařství, jo. Tam je přímo, samozřejmě taky se to tam dá prodat, ale tam se skladuje, tam si myslím, že kolem milionu štěpky je, jo, a je to kousek od statku. Ale přímo samozřejmě, pokud teď já tam taky jedu doplnit, teda. Takže chvilku můžete třeba hlavně ta Tatra vozit na ten statek, jestli víš, kde je ta sušárna Sena. To úplně nevím, ale tak já tam vyrazím a se to nejde. No, já ti když tak můžu potom ukázat, až tam budeš, jo. Takže taková technická samozřejmě. Když máte nějaké... Lepit. Takže potřeba, no, tak určitě řekněte. A samozřejmě pokud víte o nějaký výrobně, kde je potřeba štěpka, tak tam taky vozit, jo. Že tam se to jenom prodává navíc, jo. Tam do té teplárny vlastně prodáváme, jo. A máme 11 milionů, takže je potřeba samozřejmě doplnit hlavně, kde je potřeba jako palivo, ta štěpka, anebo doplnit... Jo, jsem si zase dal jiný vlek a ten taky nejde, tak to mě poser. Tak to tam postav do fronty a zkoušej dál. Ale ten, co má, když se podíváš na stream, ten, co má krycák, je úplně super, jo, má 17 900 a funguje, no, takže... Hele, ale ani těch 17 000 je tady nezaměstná, ty už jsou tu připravený, jenom sem najedu, tak to do toho plivnou. A můžu pokračovat. Tak a můžu pokračovat dál, hele. No, 17 000. Kam je to tady udělaný? Projedu rovně dolů někam, nebo tam zůstanu někde vyset? To mě na holí záda, tyhle. Jak to tu máte protažený? Tak já to zkusím, jak je to tady, kam je to protažený. No, tam skut tam odhrnuje sníh, ne? Můžete No, to jo, ale teď jde o to, kam to... Jo, on tu udělal jenom takovýhle kolečko, aha, pěkný, takže já se tady také... Projedu lesem a zase se vrátím zpátky. Můžete vidět i na streamu, máme tam vlastně traktor. Za 122 45 má pluh a nebo před vlastně, před. Kde jsi? Kde se pohybuješ teď s pluhem? Už tě vidím. Já se tam k tobě pinknu, ať můžeme ukázat. Tak tamhle vidíte. Naší. Ve sladovně jsem našel, že ještě je prázdno a hlavně ve výrobě vápna je úplně prázdno. Tak, Miroslav Podolský píše, že nestíháme. Hele, nestíháme, no. To nestíháme, no. No, odvážet. No, tak budete, vidíte ty nereální štěpkovače a tady je o tom si zajezdí prostě celou sezónu člověk jezdí na poli, jo. Samozřejmě třeba při sklizních taky se jezdí traktorama s vlekama, ale teď prostě si zařádit po silnici vlekama, že jo, Tatrou. A teď vidíte, ano, teď vidíte krásně, mohli vidět ten special o knížeč sněhu, klasický vlastně, klasickou nadlici, která já nevím, předli jasně tady to, tak my máme našeho od knížeče sněhu skada, takže i je potřeba ty cesty třeba do kopců prohrnout, protože pak je problém. I tady bláto v mapě na těch cestách, akorát ještě sníž, jo, takže... Kuberte, jsem ještě tak na té farmě. Hele, tak já jsem tady, jestli mě... Zkus se podívat. Takže... Jeď tam, kde mě uvidíš, a tady je... Proč mi to tam nejde? No, to tam taky nemůžu nějak... Se mi to tam nenabízí vůbec vyklátku, jo. Mám to vlevo. Můžeš vložit vlevo, já jsem ještě byl... Tak... Mámo, teď musím se to asi nějak objezt. Já půjdu za váma na statek ukázat, co tam máme. Novým divákům, fanouškům třeba. Já se tam musím nějak tady otočit. Tady jak jsem? Tady se to vykládá, tady... No, pojď dopředu, vidíš to, ten... To je ten žrout štěpek.
Ale já to musím vlevo, já to musím obět. Tak tady doplnit to. Až to naplníme plný, tak pak bychom vozili tam do toho dřevarství. Kde je to dřevarství tady ve vesnici? No jo, asi jo. No, tam takový areálek tady hned u té jedničky, to je. A tam pozor, tam jedno se prodává a já ti pak, až tam budeš, ti můžu ukázat, jestli to uskladňuje. Ty zastavím, akorát to tady vycuvej, tady to asi nevytočíš. Ježiš, jsem zabrzdil, nebo nezabrzdil? To ani nebrzdí, ručka. Aha. Já kouknu na chat teda. Martínek, Marku, skoro o nic, koukni se na záznam. Samozřejmě, kdo přišel až teď, tak určitě na našem kanálu, na našem URL, se můžete podívat na celý stream. Zdravíme určitě Marka France. Dave Ježek, jak dlouho bude stream? No tak zhruba... Teď jsem zvědavej. Takže zhruba vždycky streamujeme mezi 9:30, jo. A jako jde o to, jaká bude nálada, jestli bude nerd, všechno. Už pak je to, na půlnoci to bonus a už jsme měli streamy do 1:45, ale to vždycky byly nějaký sklizně, kdy se fakt makalo a takhle, nevím jak dneska, ale určitě si myslím minimálně do půlnoci snad bude, no. Takže i celkově pro následně poprvé, tak vždycky mezi 9:30 určitě, a pokud nám to nespadne nebo je to nějaký problémy, tak do té půlnoci určitě, no. A já jsem tady teď chtěl něco přečíst na tom chatu. Jo, to je ten dotaz zde Ježe, kdy bude stream. Minimálně do půlnoci, když budeš na farmě, mohl bys si vzít tu Tatru 148, se Petr Prokop. To už asi myslím tady zodpověděl. Marek Franc, pozdravíš ma, please. Pozdravíš ma, jo. Marek Franc tam píše. Ahoj, Marku. Zdravíme Marka, určitě. Marka France. Zřejmě nás to už asi poprvé, protože to, ten nick se po měsíci, tak určitě ty stálí fanoušky tady, vím, kdo nás sleduje, a některý nicky třeba zřejmě určitě asi poprvé. Takže určitě jsme rádi, že třeba nás třeba sledujete ohledně toho, že se to dozvěděli na kanálu Krejcák. Určitě jsme rádi, že budete třeba budete na streamy i Jezere Spálov. Jelikož tady Krejcák streamuje, komentuje, a určitě můžete i dnešní stream využít na ty dotazy, jak jsme tady říkali před chvílí. No ale bohužel mě nejde vyložit ani z téhle vlečky. No. Hele, kde jsi? Hele, jestli nemám problémy, jestli tam nemám ty hadice. Ne, počkej, kde jsi? Řekni mi, kde jsi. Já tam přijedu s tou mojí vlečkou a zkusíš vyložit z téhle, jestli je to ve vlečkách, nebo jestli je to třeba no, jak... Jsem na statku... U sušičky, jo? U sušičky, jo. A prostě tak, jsem... Tak já jsem tam za chvilku, já už jsem ve vesnici a zkusíš zapojit můj vlek, jestli to z něj půjde vypojit. Teda vysypat, aby jsme zjistili, jestli je to ve vlecích, nebo jestli ti to třeba dělá ten traktor, jak je ten péč novej, nebo něco. Víš, jak to myslím, jo? Že zase, to je, když tobě ani Kocíkovi to nejde vykládat už z druhý vlečky, to už je trošku divný. Prostě se s náma... A hlavně vám na začátku nešlo ani to PDAčko. Ale počkej, já jsem vpravo. Vpravo mi to nejde. A já zkusím ještě doleva, počkej, já to zkusím oběd, ale minule jsem byl vlevo. A to zkusím ještě oběd. Tak jinak vítáme Prusianyho, ahoj Prusiany. Vítej. Taký tradiční dělák, Prusiany. Jo. Tak, Vojta, jo hele, ty stahuješ ten pack ode mě, ale tam u toho odkazu bylo video, kde byly všechny ty stroje ukázaný, takže tam si se mohl kouknout. A já věřím, že se ti to bude líbit, co je to většina strojů, co používám na slovenské vesnici, takový ty free. Tak dej to trošku laglo na vesnici, na mapě. Tak jinak tady máme dva kamiony, nebo nákladňáky, Kamaz a 148, takže když bude 70 sledujících, tak jedu tímhle s tím, touhle soupravou, pojedu po tom proštěpku. My pak budou tahat někde z Pangeitu. Tak, kde jsi? Tady za ty dušičky. Tam se to sype? Jo, tady z druhé strany. Zkus odjet někam, já tam dám svou vlečku a zkusíš si zapojit, jestli to z ní vysypeš. Mm-hmm. Já nejdřív zkusím, jestli mi to jde, kus tam usypu, aby jsme věděli. Takže semka, jo, do téhle mašiny, jo? No, tam. No. Zkus
Zkus mi to, tyjo, mám zabrzděnou ručku a jede mi to, tyjo. Ale dík. Kola se kroutí dál, motor už práci vzdál, jo. Nevyhrál. Ne, ty je tu chytře umístěná, tyjo. Ty tady proháníš za války. Tak co, jak jsi na tom? Hele, já jsem na tom tak, že mi to furt neukazuje Ičko. No, my taky ne právě tady. A není plná a, už? Není. A normálně si v teplárně si vyložil, jo? No, to jsem vykládal celou dobu. To jsem blázen. Tady mi to ale ukazuje jenom výstupy. Jo, je tady štěpky, no. Je tam štěpky. Teď tady byla Tatra. Hele, teď počkej, teď to nám skočilo. Takže tady bude ten Trigger někde nějak blbě, jo. Tam to probliklo. Já se tam taky teda trošičku dál od toho, asi musíme od toho, že jo? Nevím. Tak já to tam zkusím taky, počkej. No, tak tam je zase problém asi, jak má ten Black Trigger. Teď nevím, kdo tu stojí s tím, pozor, já tam nemám Nicky totiž. A sypal jsi to tam nebo ne? Nesypal, protože říkám, to jenom naskočilo a ono to zase hned zmizelo a já tam zkusím najít znova, takhle. Jo, dobrý. Přijící Buda, no nic kluci, já živalý do Hajan, no, tak jako si nás potom pust třeba z záznamu, díky za moderování a je tady teda, zběrně nám tady Vojta, tak určitě vám tam hodí odkazy, jak na fan stránky, na naše webové stránky máme, pokud vás zajímá nějaký systém, jak hrajeme, nebo určitě se na webových stránkách dozvíte i systém hry a jak hrajeme a měnit tady prostě, já nevím, proč. Mě z toho Ičko vůbec nenabíde prostě, jo. Tak, jinak Budho, taky měj se pěkně a zdravím Marka teda. Abych ho pozdravil, tak ho zdravím. Furt nic? Ne. Zkus, no já, no tak. No ty můj. Pomůže. Zkus odjet. S Tatrou jsem zkus najet, jestli třeba tam to vemete, zase jinej. Protože ty máš stejný vlek jako já, že jo? Jako 815 tady normálně vysypala. No, my už to. Tam normálně sypal 815, že jo? No. Tady takhle stojíš, jo? Tak počkej, já se tam zkusím stoupnout podobně. No víš co, pojedeme do toho dřevařství, tam to vyložíme do skladu. Počkej, já to zkusím ještě jednou, to nevzdám. Tak zkus. Tady prostě ten páč nadělal neplechu, takže dedikovaný servery. Budeme zase řešit módy, úpravu módů. Jo, tady Tatrou už jede po druhý a krásně to tady vysypal. Jo. Vidím. A je blízko, vidíš, jak je blízko. No, to proto jsem chtěl vidět, kam najede, jo. Jo, abych viděl, by mělo jít. No, by mělo jít a prostě z toho vleku to nejde, no. To je nějaký divný. Takže teď víte odkazy. První je na ulož to na mapu, očištělou. Druhý je na webový stránky, ten odkaz. A třetí je na tu skupinu uzavřenou, nebo uzavřenou, uzavřená není, ale je pro naše fanoušky, který o nás něco ví, mají o nás zájem, náhodně tam lidi neberu, na ty fan stránky, facebookový, jo. A řeknu teď druhou odpověď na tu otázku, na další otázku. Ještě teda zopakuju, abyste neřekli, tak zopakuju tu první, co jsem říkal. Server byl založený v roce 2012. A druhá otázka je, na jaký mapě hraje Zere Spálov, takže když tam napíšete Švarce Pumpe 1988, tak určitě to je správná odpověď. Jo? Tak to je odpovědi na dvě otázky ze tří. Následuje poprvé a není na fanstránkách facebookových. Stačí zadat Zere Spálov fans FS19. Jo? A to je skupina, kde prostě přijímám po... Když zodpovíte ty tři otázky, jo? Takže první otázky jsem teď zodpověděl a třetí bude odpověď během streamu až díl. No nic, jedu do skladu. No, ale bych vám chtěl říct, že tam je 90... vejde málo. Tam je 92% už. Kam myslíš, do skladu? Ne, tady. No jasně, tak to je tady šlo do toho, jenom to tady doplnit, víš? Jo, a pak budeme ze skladu a... Tak ještě sladovna a vápno. No. A může se vozit do skladu. My se teď podíváme, já nevím, kolik je kapacita toho skladu. Ale jestli to tam vůbec jde sypat, takže je důležitý samozřejmě, ty štěpky budeme potřebovat celou sezónu, že jo? Takže je potřeba hlavně doplnit ty sklady. Taky.
A určitě se tam, já právě nevím, jestli se to tam nějak používalo z těch skladů určitě. A kolik je tam potřeba doplnit, jo. Protože pak je to palivo a budeme ho potřebovat i během sezony, jo. Pak už se šipkovat nebude během sezony. A to není čas, protože se dělají polní práce, sklizně a takhle, takže v zimě, když tady máme 30 výroben na mapě Švace Pumpe 1988, tak v zimě se vlastně obhospodařovávají ty výrobny, zajišťuje se právě dřevo, aby se udělali prkna, aby se udělali palety do těch výroben. To se vlastně tady dělalo minulou sobotu, kdy jsme ještě nemohli streamovat, tak se těžilo dřevo a vozilo se na pilu, aby se z toho dělali prkna, jo, na vysvětlenou. Že dřevo, takhle ty klády jsme dělali minulý týden, kdy... Hele, no, sušička je plná štěpky, proto nám to tam možná neukazovalo. Ne, to ještě nebylo předtím. To je fakt, tam sypal tu Tatru, viď? Ale potom už to je, teď už je plná. No, po té Tatře už je to plno, ale prostě předtím to tam nešlo, to plný nebylo, já jsem koukal, protože když tam vystoupíš, tak tam vidíš vlastně. Jo, mně nejdošlo, že tam sypal z té Tatry. No přesně, tak ten to doplnil, jo, jak mi to jenom šlo, jestli to půjde z těch vleků sypat, no, prostě nejde, no. Takže to nevadí, zkusíme to do skladu. Jo, tam se vejde ještě 1,5 mega. Dobrý, Joši, takže Patra a někdo, když to, tak můžeme vozit sem. Já jdu na to do té bavlny s tím. A nebo jeden štěpkováč, potom by mohl jet třeba tady k té dvojce, no. My jsme pak mohli vozit třeba do skladu. Jo, čas, nebo potom. Uvidíme, jak to tam vytěžíme, pak by se jelo k dvojce, když tak, později. Jo, a vozili bychom hlavně sem, protože strašně daleko je to sem. Jo, do toho dřevaství. Takže jaký možnost. Tam nahoře třeba vozit do těch výroben, a až budeme potom třeba na té dvojky, budeme vozit tady do toho skladu. Jo, ale já tam... No, už by to jde, tady to jde, krásně, víš to. Tady jo, no. Penádena. Takže Tatra a my, půlka třeba může vozit sem do skladu. To bude na celou sezonu, že jo, takže je potřeba, aby jsme to tady naplnili co nejvíc. No, ale tady miliony taky dost, to ani možná nevyužijeme. Mrknu teda ještě na chat. Denis Krčmář, Marek Franz, v závorce Krejcaka. Teď se teď nevím. Marek se ptá, kdo streamuje. Jo, Krejcak. Jasně, aha. Matěj Reichert těší se Prusiány na stream v úterý. Jasně. Martias Huk Krycakovi děkuje, že mu prozradil heslo Hof Bergman. Určitě. Pokud víme, poradíme. A kde máme ty cestáře? Tady bychom je možná potřebovali v tomhle kopečku. No, tak kde? No tak zavolej vysílačkou z Karla. Kde pak? Hele, jak je tady... Dřevaství, že jo, dole. No, vedle statku. Nebo kde myslíš? No, tam, no. No, já už je vidím, jo, hned jsem tam, jo? Jo, v pohodě, já teď už se vyškrábu nahoru, ale... Jsi to prohrnul, no. Máš tomu záběr? V pohodě, já zítra pozici tam dostanu. Jasně, jo. Hele. Akorát pozor, tady je zase tý pole, jo. Tak pozor na to pole, tady koukám, že to tady někdo breaknul, ale to bylo asi už deal. Nebo se mi to zdá. Pozor, tady zase tý pole těžkou, tady hned, jo. Z karety bys potřeboval, tak jsem ti na farmu navez sůl, jo, posypu. Je naproti garáží hned. Takže pozor, nejezdí na pole, který jsou setý, jo. To se to taky vyjezdí. I v zimě. Aj, další paně. Můj muži pan musí ho platí na dětech. Jo. Tak, Miroslav, že mi to... No, povídej. Pro mě jsem chtěl zkučit jenom říct, jenom, že Marťa spadl. Jo, všim jsem si, no. A zmizel i z Discordu, takže tam to bude nějaký asi, že mu nespadla jenom hra, protože není ani na Discordu. Náhodou porad nebude, dlouho se bude. Jasný, jinak na chatu píše Vojta, mě ten update rozbil rychlost nafta a rozbil to úplně rozházelo, nevím co s tím, no, ten update prostě zlobí. Hlavně dedikovaný servery, prostě vidíte, vlečky nám zlobí a ovládání zlobí a bohužel je to tradice toho, že když GM vydá nějaký update, tak prostě rozhodí mody, modifikace rozhodí, ovládání a největší problém je právě na těch dedikovaných serverech multiplayeru, bohužel, jo. Takže tady budeme muset asi řešit
zřejmě hodně modů, se budu muset i vyhazovat asi ty vlečky, protože asi budu zlobit i celkově, nejenom asi štěpek, ale budu muset asi schánět nějaký nový vleky, no, si myslím, protože tam ty nefungujou, ty nízký, no a tady ty teda zlobí na některých trajgrech, prostě nevykládá, jo. Protože jako peskou jsme máme vyložili a u tý sušárny ne, jo. Takže prostě to ten trajger vůbec registroval, jo, což je divný, jo. Jinak Marťa spíše, že se mu z ničeho nic restartoval počítač. Tomu odchází zdroj, tomu můžeš jít rovnou. Odchází pryč, daleko, do větších lovišť asi. Ten zdroj. No to dělá teplná pojistka u toho, u zdroje. Jasně, jo. To může taky, asi to nezvládá. Pokud časný. Teda nekolísá u nich proud, že jo. Jasně, jasně. Tak se může stát, že... Na chvíli. Jo, jo, jo. Pokud se ti to stane opakovaně, tak zřejmě se s tebou loučí tvůj zdroj, jo. To je zhruba 5 kilo, no, takže... No. Čeho 5 kilo? No, 500 za zdroj. Kolik? 500 kč, myslím. Když jsem naposled kupoval zdroj, tak mě přišlo na 3000. No záleží jaký, u jakého počítače, mě stává 5 kg, třeba na ten můj, na tu můj šlupku. Já jsem nešel pod to, aby kupoval. A počítač základní desku mám 15 let starou, jo, takže stačil zdroj za 5 kg. Bohužel pokud máte nadupaný PC, jak říká, takže tam to asi bude dražší ten zdroj, jasně, logicky. Nějak, Marťas... Už jsem našel tu cisternu, už je tady na vápně zaparkovaná. Marťas píše, že se za chvilku vrátí. Až bude synchron, tak hodíme znělku tentokrát. Ne fotky, ale znělku. Přesně, takže... hodíme potom, jakože nám spadl Marťas, takže bude taková, já říkám, čurací pauza. Takže si můžete odskočit třeba pro pivko. Nechce samozřejmě o nic přijít. Jsou i takový fanoušci, který nás bedlivě sledují od začátku do konce. Tak pro ty, když bude pauza, si můžete aspoň v klidu odskočit a my si taky třeba odskočíme a... Tak kluci, vy jste to tady přes ty cesty. A jsem prdeli. Vy si tam projedeš dolů. Já teda ani dlouho sižet nemusel, já jsem se přiblížil k prvnímu traktoru, hned jsem byl plnej. No, to já taky, ale myslel jsem, že to v obědu jako dolů po té cestě, jak to tady pěkně silničáři vytahli a nenapadlo mi, že jsem v obědu první dva stromy a zůstanu tu viset. Tak tam chvilku můžeš třeba natáčet, ale jsou tam šipkovače někde? Jsou, no, ty tu stojí jako taková posvátná brána hned na vjezdu, takže se tam přiblížíš, oni do tebe plivnou a je to. Hlavně nepřeháníte s tím kácením těch stromů, postupně. Co pokácejte, naštěpkujte, pak zase pokácejte, jo. Koukám, že tam je dobrá paseka teď, jo. Aby se to stihlo všechno naštěpkovat, jo. Takže postupně třeba, protože pak budeme přijíždět asi k dvojce, jo. Budeme plnit ještě ten sklad, takže vidím tuhle paseku, tak už dál třeba nekácejte teď, jo. Hele, pěkně se tam uklidil s tou Tatrou. Co neviděl, jo. Tak to neprdí na tom sněhu, jo. No tak, kde je sníh, tady, kde je ten plus zase, kde je ten sklad? Tak jinak, jinak já se kouknu na chat, co píšete, Sniper GD9, mám dotaz, když se změní Seasons Geo, ovlivní to hru? Hele, určitě ovlivní, protože každý Geo má jinak nastavený, já můžu ukázat klidně Seasons, každý Geo má jinak nastavený vlastně tohle z toho rozložení, doby výsadby, doby sklizně, má jinak nastavený fáze růstu. V geo máš prostě jakoby uvedený, z jakého období na jaký to roste, o kolik to roste a tak dále. Plus každé geo má jinou teplotu, při kterým ti vzejde plodina. Takže já osobně doporučuji měnit geo ve chvíli, kdy máš všechny svoje pole sklizený třeba. Jo, nemusí to být na konci roku, může to být klidně na podzim, než začneš osívat ozimí plodiny. Ale když máš vlastně všechno svoje sklizený, tak doporučuji měnit geo. Na ostatní pole, na ty nehled, že to tam najednou, jo, ono se najednou uvidí, že prostě plodina, která byla třeba ve druhém fázi jakoby zralosti, tak najednou uschne. Protože to nový geo tam prostě hodí, že už měla být dávno sklizená a že prostě uschla. Přesně, jak říkáš, no, prostě prosklizni, než začnete sejít, samozřejmě na podzim se sejí o zimy,
že jo, takže vlastně všechno sklidíte, než začnete save, mělo by většinou sklizený. To je úplně ideální, prostě změnit geo, změnit seasons třeba, prostě... Přesně jo, tak, no. No, jinak prostě vám fakt může rozhodit ty fáze, prostě. Jenom bych právě jako ještě zdůraznil, že někde si přečtete, nebo říkají prostě na konci roku, jo, na konci zimy, před prvním jarním dnem, ale opravdu dělejte to raději před, když budete sít o zimní plodiny, tak před tím, před tou výsadbou, když prostě na polích nic nemáte, je úplně jedno, že je to půlka podzimu. Jo, takže to je úplně jedno. Tak, jezere metan, já to doporučuji mít v zimě, no. Jasně, no, tak ono většinou zima, podzim. Jak říkám, opravdu ideální je, když prostě máte jakoby všechny svoje pole sklizený, protože v tu chvíli vám to nic neovlivní. Ono samozřejmě ta zima taky nevadí, protože jediný, co se změní, že se vám změní doba výsadby, tak jenom si dejte pozor na to, že to, co máte zasetý, tak v tom novém geofuru budete mít jako ozimou plodinu. Protože když to tam nebudete mít, tak vám to může zmrznout nebo může vám to prostě uschnout. Jo? Neříkám, že to tak musí být, ale může prostě. Tak, že je možno i v zimě, no, taky tak. Abych já přidal tu informaci na samotný Seasons mod, kdyby vás někoho napadlo si náhodou během sezóny zapnout mod Seasons mod, tak počítejte s tím, že vás to hodí na začátek jara. A všechny své úrody. Všechny, přesně tak, a všechny pole to sklidí. Proto se taky doporučuje jakoby Seasons nedávat do rozehrané hry. Jo, ono to pak je lepší třeba začít novou hru s tím Seasonem. Převed si třeba měny, nebo nevím, načítovat si stav konta, koupit si stejný stroj, ale začít novou hru prostě. A nebo když máte sklizeno prostě, něco jako když tam měníte geo, něco podobného, tak je tam dá. Když už si pak nechcete ten save, samozřejmě zůstane na tom saveu, takže když máte všechno sklizeno a ještě nemáte oseto, tak si tam klidně ten season můžete dát, nebo na jaře brzo, nebo v zimě, nebo takhle. Prostě je to něco podobného, jako když tam dáváte to jiný geo. No. Tak v zimě, nebo prostě, kdy není vegetace taková, no, když vlastně nesejete, nebo než začnete sejít první plodinu, úplně ideálně, nebo vás to hodí na jaro, samozřejmě, takže je lepší asi na tom, v té zimě, no. Nebo respektive, když tam nemáte ten season mod, jo, takže abyste neměli zase ty plodiny, takhle. Když tam nemáte season mod, tak vlastně to jedno, že jo. No, jasně. A prostě sklidíte si všechny pole a dáte si tam season mod. No, než začnete sejt, si tam dáte season mod, to je jednoduchý. A vás to vlastně hodí, začne jaro a tam začnete sejt, že jo, jařiny a tak. A první o zimy samozřejmě sejte až na podzim, no, takže si tam ty plodiny můžete na jaře sejt i všechny, dá se říct, takhle řepku. Krom řepky, když máte geo třeba jeho český, řepku můžete sejt jenom na podzim, třeba na jaře nezasejete. Ale některým geo třeba tu řepku zasejete i na jaře, no, takže... Většina plodin jde na jaře, krom řepky třeba v tom jeho českém geo. Tak ale nejlepší je to prostě, když sklidíte všechno na té mapě, když nehráte season mode, jo, všechno sklidit a pak tam prostě hodit mod season mode. A začnete na jaře, jo, a vlastně sejte všechno od začátku. Ne? Takže... Tak já kouknu tak na chat, jestli můžu, já to tady před sebou vidím. Zdravíme Poliho, ahoj, pardubické zajímavosti. Tak, potom Sniper G, au, teď to je hlak. Sniper G29 píše, že hraje na G29, má páku, Irtrek a panel. Takže ten to má, ještě řekni třeba kolik máš monitorů, jestli máš jeden nebo máš tři, takže to máš fakt jako kabinu udělanou. No ne, když tak už to nekácej, hele, jo. Já říkal, že už to stačí. Jo, a tyhle tři ty tady vadějí v cestě, když jsem tady nějaký... No, pokud by tam třeba spíš kácejte něco, co vadí k poli, jak je to to pole, tak tam nějaký, jestli jsou třeba stromy hodně blízko pole, jo. Můžete ještě vykácet, jinak už ne. A pak by se asi přejiždělo tady k dvojice, no. A nebo jestli jeden ten štěpkovač by mohl jet z tý 26, jestli tam vadí nějaký stromy, tak byste taky potom mohli tam pokácet a pak by se přijíždělo k dvojce, jo, a plnil by se ještě ten sklad. Jo, takže to, co máte tam uprostřed lesa skácený, to už dál nekácejte a zkuste se podívat podél toho pole, jestli tam třeba není něco blízko, hodně blízko prostě meze, jo, nebo poli. Jo, ještě... já už to obcházím. Jo, a jeden by mohl potom jet z té 26.
Jo, kdyby tam byly klády, bylo by dobrý prostě pokácet stromy, které jsou fakt netradičně blízko do pole. Jo, jestli víte někde, že třeba je les hodně blízko pole a ty kombajny tam třeba mají problémy, jo, tam hned na mezi jsou ty stromy, ty se taky můžou krásně rychle našepkovat. Jo. A vím, že na 26 se tam je u té louky, že jo, ty stromy přímo, přímo vlastně v té louce, že jo. Tak ty taky se můžou. Takže no, je to dobrý, tady nic není do pole. No, není, jo, dobrý, takže pak by třeba jeden traktor s lečkou a s tím by mohl jet z té 26 a druhý by si jel rovnou k té dvojce, až to tam samozřejmě rozštěpkujete, se pokácený, jo, potom. Tak, za chvilku bude synchron, Marťa se bude vracet, tak až začne synchron, tak se odmlčíme, hodíme tam znělku, je ZD Spálov. A do té doby ještě popřeju Slims, pěkný večer, ahoj. A Zetorák 22 se ptá, jakou hrajeme mapu. Hrajeme Schwarze Pumpe 1988. Vojta ti pod to dal odkaz na jednu z verzí této mapy. Určitě zdravíme Slimse, taky mu přeju pěkný večer. A i ostatním samozřejmě. Co nás třeba nově sledujete, už 60 sledujících opět, nádhera, skoro v půl jedenáctý. A tak. Blíží se nám synchron, takže si můžete odskočit, třeba pro pivko, něco k snědku, a nebo pro třeba na WC, jako si skočím já asi v tom synchronu. A já taky odskočím na chvilku, tak 10 minut, tak potom tady koč je plnej, takže jako... Jasně. Tak jo, takže já hodím znělku a za chvilku se zase přihlásíme. Přihlásíme, ano.
Tak, už jsme zpátky, synchron byl trošku delší, ale hned vysvětlím malinko proč. My jsme znělku pustili ještě chvilku předtím, než synchron začal. A potom vlastně, když skončila znělka, tak ještě pokračoval, jsme tam hodili fotky, ale věříme, že už to bude v pohodě. Jsme zpátky, takže vítáme vás po malé, můžeme říct, reklamní pauze zpět na streamu Jezidé Spálov. Dneska štěpkování a odvoz štěpky do skladu, do výroben. Takže přesně. Budeme pokračovat. Přesně, pokračujeme dál, jdeme spálo v Retrodex server a musím teda říct, že jsem sledoval ty fota, že nás teda třeba sleduje poprvé, tak jste viděli přímo show, fotky. Šoupni do mě trošku. Jo, jo, jste mohli vidět fotky přímo vlastně ze hry, já se tam musím podřadit, ale protože tam mám čtyřku a to mimo, to musím se nastartovat. Tak musím to na dvojku. Toč. Dobrý, toč, jsem toč. Tam. Dobrý. Dík. Silničáři zaspali, no, klasika, no, zima. Zaspali a já mám trošku výkonnější traktor, takže nemám problém tady s těma kupečkama, jo. Samozřejmě výkonnější traktor, než má krycak. Jo, jsem chtěl říct tím fotkám, takže nás se třeba poprvé, když jste viděli ty fotky v té pauze, tak jste viděli vlastně fotky přímo ze hry našeho DedX serveru, takže určitě se to můžete těšit i potom příští sezonu, následující sezonu. No, na třeba, nevím, 6-7 kombajnů v aktivních, jo, 4 odvozy. Takže určitě nás třeba v sezóně máme 12 slotů. Dneska dá si tu 9 zhruba bylo, kde někdo spadl, nebo odešel, ne 9, kde tady mělo být. Takže, 9, no. Takže když zaplníme třeba příští 12 slotů, tak tady třeba bylo 8 kombajnů, 4 odvozy. Jo, třeba teď na kukuřici, co jsme poslední stream, bylo dokonce v akci 8 kombajnů a na žních minimálně, myslím, že bylo 7, nebo minimálně, maximálně, že bylo i 7-5 odvozů, jo, takže si už je v sezóně můžete těšit na multiplayer třeba v 12 lidech, anebo na našem kanálu, co sledujete, si určitě můžete přehrát ty poslední 3 sezóny, minimálně na šance kupe 1988, protože jelikož nám na téhle zimě skočíme do 4. sezóny, my už vlastně tuhle tu mapu hrajeme od ledna, jo, takže si vemte, že jí budeme hrát určitě rok, to znamená, že jí budeme hrát minimálně do ledna a poté budeme rozhodovat, jestli půjdeme do nový mapy a do jaký mapy. Jo, takže určitě budeme dávat nějaký návrhy na novou mapu, vždycky ten rok, tak nějak a pak se rozhodujeme, samozřejmě bude v hlasování možnost zůstat na stávající mapě plus další 3 mapy, které vybereme, tak nějak, které by nám vyhovovaly. A bude hlasování na našem serveru, na našem vlastně uzavřeném Facebooku, protože máme uzavřený Facebook pro členy, pak ty fanstránky. Takže se bude v lednu lámat chleba, jestli odejdeme na jednu mapu, nebo jestli zůstaneme na Schwarzenbupe 1988. To je jenom pro zajímavost. A určitě pokud vás zajímají třeba retro, třeba žně nebo siláže, tak určitě, když se podíváte na tom našem kanálu, tam najdete i žně, i stiláže, senáže a cokoliv si můžete přehrát u nás, sleduje třeba teď poprvé. No, informace takhle pro ty nový, protože nás určitě hodně sleduje novejch, jakož dneska 50 až 70 sledujících, takže určitě jsem viděl i ty niky, že nás sledujete hodně poprvé, hodně niků, takže informace, že určitě si můžete přehrát jakýkoliv live stream, který všechny jsou v záznamu na našem URL, jo, na naší adrese, když se podíváte na najdete URL Jezidé Spálov, nebo vlastně teď sledujete na ten kanál. Tak to bylo trošičku sdělení ohledně našeho kanálu. A teď tam vidíte zase ty odkazy i na mapu, na webové stránky, samozřejmě na ten uzavřený Facebook, kdy musíte zodpovědět ty 3 otázky. Takže tam opět dává Vojta odkazy. Já jenom se rozloučím, no. Marek Franc píše, že bude odcházet, už asi 3x to psal, tak se měj, ahoj. Určitě, si dáme potom třeba půjde ze záznamu, že na ten livestream samozřejmě, jako i ostatní předcházející livestreamy, budou na našem kanálu určitě možnost přehrát ze záznamu, jo. Takže kdo třeba neviděl začátek, anebo musí odejít teď, takže určitě pak můžete koukat na záznam. Jo. Samozřejmě nemůžete reagovat na live chat, nebo na chat, ale pokud budete mít nějaký dotaz, jak můžete dát i pod to video, pokud nás třeba sledujete ze záznamu, nemáte možnost následovat live, tak určitě klidně dejte pod toto video nějaký dotaz a určitě buď na příštím live streamu, anebo přímo do komentáře
přímo pod ten váš dotaz, klidně zodpovíme, nebo zodpovíme, jakýkoliv dotaz. Takže i vy třeba se ze záznamu máte určitě možnost se ptát na cokoliv, a nebo pokud byste po nás něco chtěli, nebo nějaké vysvětlení ohledně třeba těch modů, modifikací, co jsou třeba, co má krycak na kanálu, onedrivey a tady to, takže určitě možnost i třeba tady, anebo samozřejmě na krycakovou kanále, když jo, samozřejmě, kde má, kde vysvětluje a má tam ty poučný streamy nebo ty videa, kde vysvětluje samozřejmě, jak funguje Season Mod nebo OneDrive nebo další podpůrný mody k farming simulátoru. Třeba tento farming simulátor hrajete poprvé, takže určitě je hodně užitečný kanál Krycák, takže do vyhledáváče YouTube Krycák a tam jsou takový tutoriály, hlavně pro ty začátečníky, co třeba ten farming hrajete chvíli nebo pár týdnů, měsíců, a nebo se rozhodnete prostě v singlu si tam dát ty podpůrný mody nebo season mod, takže určitě na tom kanálu Krycák, kde se fakt dozvíte o této hře všechno, a se říct všechno, a můžete i v singlu si udělat takový svůj malej multiplayer, že jo, Tome? Jo, no. V rámci Autodrive a Courseplay. Autodrive a Courseplay, tak, já jsem si ho vzpomenul ten Courseplay. Co pak používám, pak když chcete hrát nějakou velkou mapu, která nabízí třeba i tohle Schwarze Pumpe, si neumím představit úplně hrát v singlu a všechno využít. Jo, nevím, jestli někdo z kluků teď, co je tady na streamu, i třeba hraje v streamu bez Autodrive, bez Courseplay a všechno využije. To jako nevím, no, mě tohle přijde jako už velký mapy na single. A když si to fakt chcete vychutnat, tak já hraju vlastně mapu Mecklenburg Edit JZD Vidhostice Team, což je taky obrovská mapa. A taky mám, no. No, a tam právě využívám Autodrive, Courseplay, takže když pak mám žně, tak mi tam jedou 3 kombajny, 2 odvozy automaticky, to prostě všechno sklízí. Takže jsem spíš jenom takový jako agronom, udělal jsem si z toho spíš takový manažer, no. Ale jako baví mě to a jde to odsejpá to. Jinak, já se kouknu na chat, Vašek Novák se ptá, co odvážíme, hele, vozíme štěpky. Štěpkujeme, odvážíme štěpky. Jezere metán, tak chlapci, dílny jsem v Giants Editoru dodělal, cca od začátku streamu to dělám. Super, a co děláš, jezere metán, nějakou mapu nebo něco, nevím, úplně se teď, abych řekl pravdu, nejsem v obraze, co vyrábíš, nebo jaký mod děláš, nebo co tvoříš. Klidně napiš, klidně hoď do chatu, pochlup se, nebo poděl se. Jsem zpátky. A jinak ještě Jirka Kratochvíl se ptá, to je značka, dobrý, to je průjezdná. Jirka Kratochvíl se ptá, kdy půjdu na štěpkovač. Hele, můžu se tam pak zastavit, ale kluci mají plno a jak jsme říkali, jak jsme počítali, ono, když má každý z nich 70 tisíc, to je 140 tisíc, to jako domy se otočíme 10x, než je odvozíme. No, tak jezdíme metan svoji mapu, hele, určitě, tak to klobouk dolů. Tak, kam se to dají sype, ta štěpka semka, že jo? To klobouk dolů, taky jako hodně lidí se mě ptá, třeba jestli bych udělal nějaký tutoriály na mapu nebo něco takového, ale to už z časových důvodů opravdu asi, i když by mě to bavilo, ale myslím si, že když pak dělat nějakou svoji pořádnou mapu, tak to už člověk skoro nemůže hrát, protože to je pořádná hromada času. Přesně. Takže občas někde člověk musí slevit ze svých, bych to řekl, ani ne požadavku. Že vozíš do vápenky, kolik tam je štěpek? Je tam nějak málo hodně štěpek? 100%. Ne, počkej, to je sušička sena, ne. Mě tu svítí. Ne, mě tu svítí sušička sena, já jsem si toho nevšiml. Tak 40% navežený. Tam se musíš podívat na ten display. Tam vím, už jsem tu, hele. Tak 50% přibližně, no, ještě se tam vejde 4 mega. Jo, dobrý. Tam bude kapacita, půl mega bude kapacita. Jasně, takže vidíte jednu z našich výroben teď, nebo respektive se tam těží vápno, nebo respektive se tam vlastně vozí nafta, že jo, voda a štěpky a tak pojď, těží se tam vápno. Těží se tam vlastně vápenec a tváří se vlastně ve vápnu, když to takhle řeknu, jo, takže to je výrobna vápna a je potřeba tam prostě dovážet štěpky, vodu a naftu, aby vlastně ta vápenka jela, jo, aby to, aby produkovala vápno. Stefana při výjezdu. Jo, já tady vemu po letišti. Tak třeba vzlítnu, když to rozjedu.
A víte tam krásnou 815 s tím návěsem retro, to je nádhera. Nádhera Tatra, kdy... A hlavně ten návěs je luxusně rezavej, luxusně retro, no, to je nádhera. Jeden z našich nových vlastně modů, co jsem dával náš místopředseda a editér Tašunko. Nádherná Tatra, jo. Prostě já musím říct, že mě Tatry je srdcovka a ten návěs je super taky retro. Tak vlastně můžete vidět poprvé v livestreamu tuhletu Tatru, jelikož ji máme nově. Nevíš, jestli má pasažéra? To nevím, jestli ho tam dával. Pokud toto šlo, tak ho tam možná dál, Tašunko, to by musíš vyzkoušet. No. Tak já pak... Projel Tatru jako streamer. To vidět nechceš, vole. Cože? To vidět nechceš, ve klouže to. Já si mu to občas klouže, no, to je pravda. Zrovna před chvíli to tady bylo do takového opisu, na který já nechci přečíst. Tak, já počkám, až pede Tatra kolem mě a zkusím do něj nastoupit jako pasažér. No, můžeš zkusit zase trošičku jiný záběr, třeba klidně v tom lese třeba nějaký záběry na ty šipkovače, nebo takhle zkusit třeba k někomu, jelikož díky našemu editérovi a vysvětlovi Tašunkovi, tady máme passenger mod a samozřejmě je to potřeba upravit, nejde to do každého modu, je potřeba ten svůj upravit, nejde, aby se mohlo nastoupit. Nejde. Takže na všechny mody to taky nejde, jo, protože já vím, že Tašunko většinou na ty mody, co dává nově, jo, takže když to jde, tak ten passenger mod dá. Jo, já vím, že třeba do těch 512, jak máme nově, že jo, když se podíváte na poslední žně, vlastně v této sezóně, tý třetí, takže tam byly 512 a teď třeba ten passenger mod to dělal neplechu, tak to tam prostě nemohl dát, jo, prostě to nešlo. A passenger mod byl na 514, takže my jsme tam měli nějakých 5 512, a 514, a tam ten pasažer mod třeba šel od 514, ale do 512 ne, tak je můžeš do té pasažery, to taky prostě nejde. No, tam prostě záleží, jak ten mod je udělaný, ne vždycky ten pasažer mod, upravit ten mod, aby fungoval ten pasažer mod, takže pokaždé to taky nejde právě, ne? Takže... Proto to v některých je a v některých ne, no. Vojta, píše, Krycaku letající čestmír. No jedině, že bys pak zkusil nad tím lesem udělat retrodron. Taky to možnost, jak přijíždějí traktory a nakladají se třeba z těch šipkovačů, taky může tady požadavek, no. Můžu to tam na chvilku píchnout. No, jasně, aby se trošičku změnili samozřejmě záběry, kde nebyly jenom třeba na odvoz na cestě traktor. Určitě až dojede, tak tam chviličku. Hele, už asi máme, člověče, plno sklad. Nebo se to postupně zpracovává. Se to zpracovává postupně, no. No, takže, a tady máme ale 7000. Kolik tady máme? Milion? To něco? To by to nešlo vykládat, já si musím couvnout trošku. Asi mi to ujelo. Aha, já musím couvnout asi. Já couvnu. Zřejmě, aha, tak jak jsem, dal jsem tam ruční brzdu. Mě to ujelo z Traegru, takže... Koukám, kam by bylo třeba ještě navést štěpku. Uvidíme. Tak, Dave Ježek, kluci, nevíte někdo o nějaké mapě pro starý stroje, aby tam byly výrobny a dalo se prodávat osivo hnojivo? Tak. No, tak to je Schwarzkumpe, 1988. No, nebo Mecklenburg, nebo jak píše Prusiany, slovenská vesnice, záleží taky. Jak to, jestli chceš na single nebo na mulťák. Jo, ona, většina těchhle z těch map samozřejmě potom je spíš velký, jo. Ty, co už tam můžeš, máš hodně výroben, můžeš to hodně prodávat, tak tam už potom ta velikost těch map je na ten single poměrně hraniční. Přesně, tady jde o to prostě, hodně lidí třeba neuznává, to mám zpátečku, sorry, Artias. Třeba ten Global Company a ty výrobny, jo, jsou lidi prostě, který je farming simulátor, je hlavně po farmaření, jo, a nějaký výrobny prostě jsou proti výrobnám. Že to nejede dopředu. Ručka. Takže hlavně neuznávají prostě ty výrobny, jo. Takže hrajou třeba mapy, kde jsou fakt super třeba dělaný, že tam je hodně dobytka, jo, hodně kravínů,
A pak jsou zase lidi, kteří prostě mají rádi ty výrobny, jo, a uznávají třeba v tom farmingu, že si můžou třeba samozřejmě to obilí třeba odvíst do mlýna, kde se samozřejmě udělá mouka, kde se namele mouka a pak se mouka odveze do pekárny, kde se udělá chleba a prodávají chleba. Samozřejmě to Global Company prostě asi každej na to není prostě, no. Takže fakt ohledně té mapy, tak jde i o to, jestli uznáváte ty výrobny nebo ne, pak zase je třeba dobrý hrát třeba ty mapy, kde ty výrobny třeba nejsou. A zase jsou víc do zemědělství, takže... A nebo jsou mapy, které fakt jsou univerzální, jako třeba Šarce Pumpe. Zároveň, když nechcete ty výrobny využívat, tak je prostě nemusíte. Můžete hrát, jak jsou tady kopcovitý terény, super dobytek, jo, všechno prostě si tady... Jo, to je fakt univerzální mapa a můžete využívat výrobny, nemusíte. A je super i jako do zemědělství jenom, jo, že prostě nemusíte ty výrobny. A nebo si jenom některý výrobny koupíte, pozemky třeba, když chcete využít jenom třeba to obilí, dělat z toho mouku, a, jo, ale využívat třeba další výrobny. Jo. Že si koupíte prostě pozemky jenom pod ty výrobny, které vyloženě souvisí s zemědělstvím. Jo. Žádná dřevařská výroba, palety a tady to. Třeba se dá třeba mouka odvážet i nákladňákem, nepotřebujete třeba palety. Jo. Takže je to takový trošičku univerzální a tady ty mapy, kde mají ty výrobny, ani je využívat třeba nemusíte. Jo. Takže je to na vás prostě a Šarce Pumpe, nebo ta slovenská vesnice, že jo, Hofbergmann, tam je hodně výroben, tam jsou hlavně ty výrobny a třeba na Hofbergmannu jsou strašně propracovaný, že jo, a Růčo tam i dáváte, třeba tam, má to, tam je ta pekárna toho chleba, že jo, a tady to je prostě už jsou vymarkaný mapy, kde si vyhrajete ze všim. Prostě. To můžete vidět i na tom kanálu Krejcak, že jo, tam hlavně streamuješ a i videa z toho Hofbergmann, to je taky taková univerzální mapa. Hofbergmann je vlastně úplně, dá se říct, kapitola sama o sobě, to nejde vůbec přes Global Company, ty výrobny. Jo, a máte to všechno jakoby v malý množství, jo. Je třeba, co mě osobně vadí a co se mi líbí na slovenské vesnici. Že třeba na slovenské vesnici je fakt, co paleta, to paleta. Když máte Global Company, tak pak do té fabriky navezete prostě 10 000 palet. Jo, a jsou to ohromný, jakoby ohromný množství, pak vám z toho vypadne prostě pár palet a tak dále. Takže to se mi líbí na tom Hofbergmann, kde máte 200 litrový pytlíky třeba mouky nebo obilí pro slepice. Jo. Dá se sem vyhrát, dá se sem prostě... Přesně tak. Jinak oknu na chat, tady Miroslav Podalský píše, no chlapci, stream je super, ale budem se pomaly loučit. Určitě dobrou noc, Mirku, a určitě si nás záznamu. Hele, měj se a dobrou. Hele, já se jenom zeptám, odváží ještě někdo tu štěpku? Jakože už tu čekám tak 5 minut, abych natočil, jak přijde nějaký traktor ke štěpkovačům a furt tu nikdo není. To je samozřejmě s nadsázkou, vím, že odvážíte, ale on je to fakt daleko, tyhle. Já už jdu, ale to odvážíme daleko, jo. Hele, zatím tam netěžte dál, jo. A jeden štěpkovač, až to tam doštěpkujete, ty, co jsou pokácený, tak jeden na tu 26, tam se tam pokáceli nějaký ty stromy, co jsou v té louce, tam nahoře, jo. A druhý tak je dvojce, na dvojku tam je taky les, jo. A budeme vozit do toho skladu odtamtak. Tatra. Jo, už tam nový nekácejte u tady toho, v tomhle lese. Jo, už nekácíme. Dobrý, super. Tak viděli jste rychlo na klátku Tatry, ani nemusel zastavovat, kolega. No, to je trošičku, není to moc reálný, ten štěpkovač. Ale jde o to si teď prostě zajezdit těma traktorama s vlekama a s tou Tatrou a jo, prostě hlavně o tady to jde, jo. Protože celou sezonu pořád oráme, sejeme a všechno a kromě samozřejmě žní a nebo siláží, tak moc si s těma vlekama nezajezdíme, jo, takže... Dneska řádíme i tady ve sněhu a různě takhle, takže občas to klouže a je to super jízda i třeba těma traktorama. A zařádíme si vlekama, jo. Takže samozřejmě v sezóně to hlavně veme plůh, že jo, kultivátor, sečka, tady to, no. Takže to je taková trošičku relaxková fíra v zimě u nás, pro serveru, protože se zaměřujeme třeba na ty výrobny, jo, a na dobytek a na tady ty okrajový, dá se říct, takový ty, nesouvisí to, že se zeměl s tím třeba ty výrobny, tak se na to zaměřujeme v zimě a samozřejmě během sezóny tolik není čas na ty výrobny. Takže samozřejmě se dělá hlavně na poli, tak určitě pokud nás budete sledovat dál,
Takže brzo přijde jaro, vyjedeme do polí, budeme sejt. Možná nějaký stream, si jsme říkali, že streamy budou hlavně ze sklizní, nebo takhle, když třeba i těžíme, že dneska třeba to dřevo a že nebude tolik ze setí, ale určitě ty soboty bychom tak nějak zachovali. A že by sem tam bylo i třeba z nějakých polních prací jarních, že než bude sklizeň, bychom nějaký stream udělali třeba i ze setí a zhnojení a že trošičku to, co jsme si řekli, porušíme, ale pak samozřejmě během sezony hlavně ze sklizní budou streamy, jo. Takže třeba nemusí být každý týden a uvidíme, jak to půjde a či budou nějaký senáže na jaře a tý sklizně bude dost. Já už se tam blížím pomaličku a jistě. A tu už zase jsi na traktoru, koukám. No, tak já jsem tam stál už, jo, aby to bylo. Oni tam přijeli kluci s Tatrou a s traktorem. Jasný. Takže je to takový relax, zvící, s traktorem s vlekem po silnici, protože fakt jako během sezony většinou jsme na kombajnu, já třeba teď s vlekem jezdím po dlouhý době s traktorem, jo, protože jsem byl celou sezonu na kombajnu, na mojí 512 na skleníku, takže já jsem v dlouhý době, nebo takhle, tak jezdím s vlekem se šipkama po silnici. S mojím ZTSem a koukám, že mám 100 motohodin na mojím osobním traktoru, takže jsem protěl laťku 100, takže můj traktor už má 100 motohodin můj osobní. A plno a jedu. Tady někdo píše, slovenskou vesnici hrajou, jo, Dave Ježek, slovenskou vesnici hrajou, jen škoda, že tam nejde prodávat osivo a hnojivo. No tak to si třeba můžete i dát nějaký ty mody nebo ty budovy třeba do té mapy, jo, takže je hodně třeba, které máte v mapě, tak si zase třeba můžete dát nějaký prodejny, prostě tam můžete dát mody a postavit, jo, třeba. Že ne v každé mapě jsou že všechny výrobny, které třeba chcete využívat. Myslím si, že je dost třeba modů, že si tam můžete třeba vložit, jo, ty mapy a postavit, jo, takže bylo klidně, Dave, si tam můžeš sehnat, nevím teda, jestli existují nějaký budovy na prodej osiva, ale většinou osivo se vyrobí a seje se na pole, že jo, takže nevím, jestli zrovna osivo je potřeba prodávat, jo, ale tak hnojivo třeba, jo, myslím, že určitě jsou nějaký budovy na třeba prodej hnojiva, ale spíš se to vyrábí proto, aby se to vozilo na pole, že jo, takže spíš je výrobna osiva hnojiva a se s tím hnojilo, než třeba prodejna, no. Se samozřejmě prodávají pak to, co sklidíš, se spíš prodává, že jo. A Bohumír Hrnčíř, zdravím super partu, no určitě děkujeme, Bohumíre. A asi nás jdeš poprvé, takže jsme rádi, že si nás nějak pozdravil a že si myslíš, že jsme super parta. Já si myslím, že jsme taky. A že už nás, myslím, že nás je kolem 20 a myslím si, že tak nějak nám spadl Onak teď koukám. Ano, mě to vykoplo. Onaka to vykoplo, že jako parta super jsme, myslím, že jsou tady normální lidi, jako prostě kdo si na nic nehraje. Jo, samozřejmě ne vždy za 8 let konání serveru tomu tak bylo, to musím říct, protože se to musí pochválit, že už jsme tady měli černý koně, s kterýma jsme se samozřejmě vypořádali po soudružsku, po bolševicku, že jo, jelikož jsme retro ready server a ti soudruzi tady trošičku, dá se říct, jsou, protože hrajeme retro, hrajeme 80. léta a pokud někdo tady bude chtít rozvracet partu nebo trhat, tak se s ním samozřejmě vypořádáme, což se i samozřejmě stalo před zhruba rokem. Takže ne vždy prostě tomu tak bylo, že tady byli lidi, kteří s náma hráli proto, že to baví, aby utužovali partu. Měli jsme tady lidi, kteří tu i partu, nebo nechci říct lidi úplně hromadně, ale jsem tam vždycky našel černý kůň, který to tady se snažil rozvrátit. A ne vždy byli takové dobrý časy, jako jsou teď, jo. A to si jich určitě si toho vážím, že tady je parta těch posledních x měsíců, já nevím, 6-7 měsíců,
je tady super parta, super kluci a snažíme se fakt nabrat kluky, který jde o partu a o retro a o stroje prostě, co hrajeme. A myslím si, že zatím je to super. Že tady nemáme nějakýho černého koně, zatím myslím si, že nemáme. Tak jako si tomu můžete říct i ostatní třeba, jo. Ale fakt jako zhruba před rokem tomu tak nebylo. Musím říct, že jsme za těch 8 let měli i prostě období, kdy se tady ty černý koně prostě dostali se sem na server. Možná do člověka nevidíte, když ho berete, že jo. A nebo, jak se říká, lidské vztahy jsou nevysvětlitelné, anebo si ty lidi navzájem třeba nesedli. Jo? Takže pokaždé tomu tak nebylo. Jo? A já jsem rád, že zrovna v té době, jako si myslím, že tady jsou všichni kluci v pohodě a že tady nemusím jako předseda serveru nebo vedoucí serveru nebo řešit nějaký problémy, že by někdo se neshodl s druhým, jo, ale jako musím říct, že takhle tomu nebylo, jo, že jsem tady zažil hádky a prostě nadávky, jo, kdysi prostě já nevím, rok, dva, tři zpátky a prostě lidi si třeba nesedli, může se to stát, jo, ale zatím musím teda zaklepat, že to teď poslední měsíce řešit nemusím a jsem vždycky vzali lidi, který prostě jim šlo o hru a o partu, jo. Takže to takhle k tomu dotazu. A určitě děkujeme, Bohumíre, jo, že říkám, nevždy tomu za těch 8 let konání serveru takhle bylo, jo. A jsem rád, že, tak, že teď tomu tak je. Tak já jsem zase vjel, tyjo, já jsem vjel na statek. Hele, Vojto, ten čmilák funkční není. Pokud se nepletu, tak tenhle ten na té mapě je jenom dekorace. Takže stále 49 sledujících, tak už jsme rádi, že máme teď stálý paroušky, i když jsme měsíc nestreamovali, je to neskutečný, jo? Já jsem tady říkal v pauze klukům, že neskutečný, že po měsíci pauze, kdy jsme nestreamovali, sice byly ty farm vlogy, byly můj vlog, ale jako asi tomu možná trošičku přispělo tomu, že jste tady třeba příznivci kanálu Krejcák, ale pak je neskutečný, že v zimě štěpkování sleduje 50 až 70 lidí. Jo, to jsme fakt nečekali a určitě jsme rádi, že se líbí i Krejcákovo, anebo fan. Jelikož jsem stěhoval, teda viděl poslední stream Fandisovo, tak Fandis se stěhoval, jim mám vysvětlenou a bohužel je momentálně bez internetu, jelikož v této době nového stavu zřejmě firmy samozřejmě nedělají jako v normálním stavu, takže momentálně asi bez připojení, takže nemůže ani hrát, ani streamovat. A jsem rád, že dneska to realizoval Krejcák, který měl vlastně problémy s připojením, že jo? Takže po měsíci vlastně, že můžeme znova streamovat. Dobře, se nám prostě sešlo, jak Fandy, tak Krejcák prostě byli bez netů, jo? Takže po měsíc nebyl stream, tam se to jenom přišel později s fanoušků, takže pokud všechno bude v pohodě, takže určitě ty streamy dál byly, tak já nevím, jestli pravidelně soboty, kdyby prostě jakýkoliv dny, protože je dobrý třeba na ty fan stránky, že byste se dostali, anebo si dát odběr a kdy se vám náš stream líbí, takže na těch fan stránkách určitě informujeme, kdy bude stream, a nebo když si dáte odběr, tak určitě se samozřejmě to taky dozvíte, jo. Ale určitě to nebude s nějakou pravidelností, protože jsme se tak nějak dohodli s místopředsedou Šukem, že by to bylo hlavně z nějakých hromadných akčů, odvozů, sklizně a tak, no, takže to nebude tak pravidelný, jako to bylo v minulých sezónách, že jsme pravidelně streamovali i setí, orbu, hnojení. No, neříkám, že úplně nebudou z toho hnojení, třeba nějaký ten streamovský na jaře dáme, ale hlavně z těch siláží, senáží, jižně, no, takže určitě to bude, pokud možno, samozřejmě bude streamer, bude internet a nebudou žádný technický problémy. Takže teď dám svou Krejcáku, jestli mrkne na chat, já si odskočím. Mrknu. Mr. K, hele, dobrou, měj se. Děkujeme, že jsi přišel, určitě dokoukej ze záznamu. Bohumír Krejcárek žije, tak přijetej nebyl. Nebyl jsem přijetej, žiju. Jenom jsem teď měl problémy, nejdřív jsem měnil počítač, potom problémy s připojením, kdy jsem prostě, museli jsme tahat i rozvody po baráku nový a tak dále, takže jsem teď byl chvilku mimo hru, ani jsem, nejenom že jsem nestreamoval, ani jsem na serveru, myslím si tak měsíc a půl nebyl. Vojto, jo, mám 2080 nebo 2080. Samozřejmě na tom streamu, ještě na Dediku,
mám trošičku pro jistotu, protože dneska je stream po dlouhý době a hlavně, aby mi to utahlo i připojení, tak mám trošičku stažený detaily, ale mám vlastně grafiku 2080S. Tak. Teď nevím, jestli jsi četl toho Jana Martinka, jak psal, co jsem to šel. To jsem nečetl, četl jsem to, co je pod tím. Reagoval jsem na to, co je pod tím. Já si jenom tady přečtu dotaz, nebo jestli jsi mě nějak skočil do řeči, se omlouvám. Zajímavý takovej příspěvek. Já jsem stejně koukal na jiný youtubery a streamery. Dneska jsem koukal na youtubera a streamera, který taky streamuje jenom na YouTube. Koukám na Biggieho. To neznám. Nevím, samozřejmě jsou youtubeři, kteří singlují v singlu, hodně farming, jo, modernu a ty mají jako velkou sledovanost. Samozřejmě máme retro, my třeba nemůžeme nabídnout samozřejmě třeba modernu, která je víc populární asi než retro, ale samozřejmě zase můžeme nabídnout multiplayer hru, kdy třeba nás je tu fakt 12 a je to klasika prostě, že je třeba 7 kombajnů, 4 odvozy a tak. Samozřejmě někdo má... Samozřejmě říkám nějaký image třeba youtubera v singlu, v moderně, možná ta sledovanost úplně jinde, to se nemůžeme srovnávat. Jo. A s jakýma profesionálními youtuberama určitě ne. Jo. A my s tím budeme prostě pro fanoušky, pro naši radost, už na tom nechceme nějak vydělávat. Jo. Prostě samozřejmě jsou nějaký náklady na dedikovaný server, ale ty máme momentálně, nám platí náš člen a místopředseda, takový VIP místopředseda Michal Macek, že jsme za to rádi určitě. Že třeba členové nemusí platit poplatky, jo, a samozřejmě na YouTube máme smlouvu a samozřejmě z toho zase tak nějak moc peněz není, zatím ani nemáme možnost to vybrat, takže určitě tak nějak jsme rádi, že pokryjeme chod serveru nebo náklady třeba na webové stránky, jo, to určitě se tím nechceme živit, spíš prostě hrajeme hru, multiplayer v retro a chceme to poskytnout i prostě i jiným lidem, aby nahlédli pod pokličku, proto už rok streamujeme, no, abyste prostě viděli super, třeba retro, hlavně potěšit příznivce retra, aby prostě, jak to bylo samozřejmě za v retru, by prostě jezdili 512, 514, že jo, a abyste prostě viděli třeba 12 lidí v akci, 6 kombajnů, nebo 7, nevím, 4 odvozy, klasickou prostě retro hru, no, to je prostě, proto poslední rok z těch 8 let, poslední rok streamujeme, jo. A zatím jsem rád, že u nás má kdo streamovat a že nějaká sledovanost je, to na takový vítr do těch plachet, že dál budeme streamovat, když to chce, samozřejmě nechceme, aby nás to ovlivňovalo úplně ten server, aby jsme byli závislí na streamu, nebo aby jsme prostě streamovali neustále třeba v obden, to určitě ne, nebo když hrajeme, samozřejmě hrajeme i mimo streamy, no, hrajeme třeba neříkám, že úplně každý den, jdeme po večerech v rámci možností, jak máme rodiny. Tak, to vypadá jak mouchy. Nevím, jestli Kubert vypadl, nebo co to bylo. Najednou utnul. No, taky nevím, a můžu se připojit synchron? Můžeš. To se právě bál, že jsem spadl já. Ne, kot... Vypad ona, kocík. Tak, synchron určitě můžeš, hodíme, bude synchron, hodíme tam znělku. Takže zase jsem ve skladu, jinak děkuji Skadovi, jestli se také čteš, nebo Skut, nevím jak tě číst. Uklizená pěkně cesta, tak už tu nebudu viset ve svahu. Tak, máme synchron, takže já se zase na chvilku odmlčím a hodíme pro tentokrát zase znělku.
Tak, skončil nám synchron, takže se opět hlásíme ze hry. Budeme pokračovat v odvozu štěpek. Trošku nám tu hráči padají. Slyšíme se? Teď už se slyšíme, čau. Já jsem spadl úplně z Discordu. No. Pálka, nevím proč teda. Se slyšíme, jo. Já nevím teda, kdy jsem vypadal, já se tady vykecávám a vůbec nevím, kdy jsem spadl. Že máme rodiny, si říkal. Jo, že máme rodiny a že se prostě věnujeme hře ve volném čase, tak nějak jsem chtěl říct. Řekl si, máme rodiny a v tom to utlo. Jak kdyby ti to dám někdo odříz. A já mluvím a nejednou žádná reakce. Říkám, slyšíme se a nic. Říkám, aha, nic. A ve hře jsi, nebo tě to vykoplo z hry? Takže to byl výpadek, je problém. Ne, jsem ve hře. Jo, takže jenom Discord mi spadnul. Jenom Discord, jo. Tak jsem se potom ještě chviličku, asi minutu vykecával. A slyšel jsem nějaký zvuk, pak jsem koukal, jakože... jsem šel do Windowsu a viděl jsem tam, že u mojího Miku se neobjevuje žádnej, jo, že prostě nereaguje vůbec, tak jsem musel vypnout úplně Discord, no, tak se mluváme za technické problémy, protože básník to mi chtěl říct, že hrajeme, jak máme čas a že samozřejmě streamujeme rok pro to, aby jsme ukázali, dá se říct, nějakou retornu tomu multiplayeru a myslím si, že to nikde jinde není vidět, jo, že jsem nikde neviděl v multiplayeru počtu prostě retro hru. Samozřejmě určitě jsou dediky, kde moderna a streamujou a pěkný, dobrý, ale prostě retro nevím, mě napište, jestli jste někde viděli na streamech třeba 10-12 lidí, kdy na dediku třeba streamujou retro. Myslím, že jsem koukal na YouTube fakt a nikde jsem neviděl. Jo. Viděl jsem samozřejmě modernu, jo, ve více lidech určitě třeba 5, 6, 7, 8 lidí, ale retro ne. To já už se nebudu vystupovat, jo, já jdu ráno do práce, tak... Jo, v pohodě, určitě. Nebych tě našel za chvilku, kdybych se to prohlásil. Tak to myslím, jenom bych tak traktor, co mi tam zůstalo. A kde ho máš? Je u BGAčka na té cestě nahoru, jakoby. Jo, dobrý, tak se potom až... Tam je nebude. Jasně, pohodě. Koukám, že Krejca přesídl na 840, tak... Jo, jednu cestu dám. Tak si měšte, já čau. Ale čau. Dík, čau. Čau, kocíku. Jednu cestu dám, protože ať se to dám trošku odveze, ať se trošku hneme z místa, ať to dneska doděláme, tu práci. Jasně. Takže... Uvolání fanoušků, pohodě. Sice jsem říkal, až bude 70 sledujících, ale to už dneska asi nebude. No, to nebude. Takže... 43, je tak nádhera ty 43. Jo. Takže to otočím to jednou se 148. Říkám, za ten průměr sledovanosti, tak si myslím, že to se vydrží na 40, 45, 50, tak určitě to... Je to super dneska, vůbec jsme to nečekali, prostě po tom měsíci, jsem tady už říkal, no, že jsme... Stívali před měsícem, ještě vlastně práci na podzim. Na podzim jste tam mohli vidět 8 kombajnů, který dělali adapter na kukuřici. Jo. Takže kdo neviděl, jestli na nás třeba poprvé, tak určitě se můžete podívat. No, myslím, že 3.10. byl poslední stream, Fandis streamoval. A bylo to právě ta sklizeň, poslední, dá se říct, taková větší sklizeň na podzim, kukuřice na zrno, 8 kombajnů a 4 odvozy, myslím, že jo, takže na našem URL určitě se můžete podívat na ten průběh uplynulý sezony tady tý, vlastně, která vlastně ještě neskončila úplně, protože ta zima, to je přelom vlastně 3. a 4. sezony, takže můžu doporučit se podívat na ty videa uplynulý sezony. Nádhera, jako já si myslím, že skoro ve 4 na 12, 46 servící. Ubrzdil, jo. Jo, koukám, že... No, ona má jenom 20, nebo jenom 29 tisíc, no, to je, když se otočím dvakrát s tím traktorem, no. Jasný. Já nevím, já taky nepotkávám moc traktorů, kde se všichni? Na sváče, jo. Ale když tak moc jste... Není už, tady je Marťas, já. Kolik nás tu je teda? Já s Matesem s traktorem, ty máš traktor a Šenky má Tatru.
No. A tak se pomalu přesuneme na tu jílně do... Hele, je nás tady 8. No. 8, z toho 2 jsou na štěpce, to je 6. Skurt jezdí s technickýma, to je, takže 5 nás, nás vozí štěpku, no. A ono, když se rozjedeme, rozjedeme po celý mapě. Jasně. Když se potom stal... Já si myslím, že tam skat zašívá, jako, jako tradiční normálně s technickým štěpkem. No, tak to je jasný. Neříkej to nahlas. To si odhalil. Já jsem dneska sypače ještě neviděl, to je zlá bavě. No já taky ne. A to je jako reál na silnici. Jezdí ve sněhu a sypači nikde. Jako. Já je pravda, že jezdím ve sněhu. Když vidí sluníčko a jsou chytí, jsou chytí. Jo. No tam je to platný, ale jo. Je sníh u dřevařství. Podíku dřevařství je sníh a tam hrabe krejcák, víc. Musel vzít. Už ne, už to uklidil. Už to uklidil? No jo. To jsem si nevšiml. Omlouvám. Omlouvám se silnicím, českým silnicím teda. Že to tam nám uklidili a... Dobře, tak jako chválím. Cipače, skada teda, že to tam vyklidil. A pomalu se potom... Tý dvojce možná, když nevím, už 11 hodin. A ono, když to tam už nekácíte tam, jo. Kolik tam ještě tak nějak toho máte tady? Prostoru. Ještě asi hodně, jo? Ukácený, kolik to... Už to není moc, teď máme asi ty zásobníky, ještě tak jeden, každý max asi. Dobrý, takže... Dobro. No, tak to je furt ještě 140 tisíc, to je furt ještě otočit ty, se tam 10 traktorů. A jedny, co máme naložený, tak dvakrát, každý dva, no. Tak. Jo, takže 240, takže 4 mega, no? Ta. 20 traktorů tam otočit. A nebo tam hodí kamaze. Nebo tam zec s kamazem. Takže teď, takže říká, že teď vyměním Tatru za Kameze, jo? Ať ukážeme i jiný stroje. Můžeš taky, no, aby to tam doložili a jelo by se ke dvojice, no. Tak já teď vyložím Tatru a sjedu si s Kamazem. Třeba, no. Takže máme takový do těch výroben. Máme Kamaze s lekem, což je kapacita 60 tisíc, jo, litrů. A kam to hodím a... s tím toho Kamaze? Kam to odvezu, tu štěpku? Taky do skladu, toho skladu, asi do toho skladu. Tam se vejde ještě hodně do toho skladu, dokud jí máme pak na sezonu. Ještě mega, no, právě potřebujeme to doplnit, ten sklad, jo, aby prostě to, no, aby bylo na celou sezonu, vlastně šipku používáme jako palivo, pohonou hmotu, do některých výroben, takže už budeme vozit, už vozte jenom do skladu, jo, už nevozte někam do teplárny, všechno do skladu. Ale Kuberte, prosím tě, nevíš, tady to GPG silo, co je tady vzadu u skleníku, to bere taky štěpku nebo jenom tu slámu? Ježíš, tak to nevím. To je spíš dotaz pro ta šunka, to nevím, jestli, ale většinou i když je pohoná hmota sláma, i je štěpka. Ne, já myslím, to je sklad tady, víš, že by si namozil něco sem do toho horního skladu, aby bylo tady pro výrobně. No, tak to nevím, jestli to bere, to můžeš vyzkoušet, no. Tak to nevím, to jsem neskoušel, jo. No. Tak, teď tady kouknu na chat, Jan Martínek, já jsem teda žádný retro neviděl, jedině modernu a dobrou, no, hráčovi něco. Tak určitě, jako strašně hodně youtuberů, nebo ne youtuberů, asi ne, ale servery, nebo já nevím, jestli singly, nebo debiky, ty moderny je jako strašně přehršle, jo, a vím, že ta sledovanost, můžeme srovnávat, tam máš několik stovek třeba, jo, že mají sledovanost odběrů, tisíce odběrů, jo, a samozřejmě ta moderná, ty moderní klasy a John Deere je úplně někde jinde, jo, ale samozřejmě i to retro má určitý své fanoušky a nám nejde o to, aby nás sledovalo tisíce, ale i třeba ty stovky, které prostě mají rádi to retro a my ho máme taky rádi a jsme rádi, že na nás koukají ty fanoušci, kteří to mají rádi, taky to retro. A já to tu jediným je. Z té Tatry nemůžu vysypat, jo. Ne. Do toho to nejde, jo, jako, ale máš to nějak přeplý blbě? Ne, nevím, jsem odpojil vlek, z toho to šlo, z vleku to šlo. A ten Triger je tam trošičku takovej divnej. Myslím, no, že já tady jezdím, já odtahnu ještě ten vlek stranou. Ono ten Triger, já třeba jsem to popojil a už mi to nevykládalo, jo. On je trošičku předtím, tak to zkus popojet. No, říkám, já odtahnu ten vlek, aby mi to nepřekážel. Marťas?
a sice ti to tam nevede úplně všechno, protože už tam moc nechybí, tak zkus vyklopit schválně tu zbytek tam dozadu do toho sila, jestli to tam bude vložit. Tady dolů. Ne kolem mě, tady tudy. Aby to tam nešlo vyklopit. Jeď, Kuberte, já se otočím, já jsem si sem jenom postavil ten vlajk, víš, a zkusím tam zajet bez něj. No, já se tady zkusím, já musím podřadit, ale tady tu trojku vlastně neveme, možná veme. No tady, a už tady je třeba trajk, jak stojí, víš, jak stojí? Jo, já říkám, já jsem odpojil vlek, abych se tam s tím líp motal, s tou Tatrou. Je divný ten Traeger, že jde teda doprava i doleva, to je jedno, ale fakt jako předtím. Předtím mi to fakt jako bere to takhle hodně vepředu, no, předtím. Zkusím. Vždycky by ten Traeger měl být dál, když se podíváš, že tam je hromada, že jo, ten výklenek. No, je to divně, je to tady, ten Traeger je divný tady, no. Nic. Zvláště tady jsem naboural sloup. Jo, už. Tak, už se chyt. Už, no, dobrý. Že ono tam, ten Traeger je takový nějaký u každého modu trošičku malinko mi připadá jinak. Jako. Tam vůbec máme, já tady zastavím. 1,2 mega. A kolik si tam vejde, jsi říkal? 2,5. No, tak už všichni do skladu, jo, nebo samozřejmě, když ještě musíte do výroben, tak je jaký potřeba doplňovat, jo. To vozit zase do skladu a ze skladu do výroben. Máte někde výrobny, kde je třeba ještě štěpka, klidně to můžete vozit jako tam, ale zase, když vozíte třeba traktorem, tak je určitě vozit blíž a pak se to třeba doplní, jo. Vojta, rád bych si s váma zahrál, Vojta, jo. Co tak najednou, jako? A druhý moderátor chatu a najednou by si zahrál, no, nevím, no. Mi to chcíplo, tyhle, mi to má nechcíplo. Čím to bylo? Musím tam dát dvojku a jedu. Jo, pokud tam jenom sláma, no tak hold nic, no, tak samozřejmě ne, každá výrobna má obojí, jo, takže hold, tak jenom sláma, no. Ne, to ten sklad tady za ruku nahoře, co je, když to tady bude vyložit. Jinak Vojto, tak zahrál, no, jako, my bereme prostě nastálo, jo, když musel hrát s náma prostě, jo, tady říkám teda i ostatním, že nebereme na nějaký sezónní hraní, že by někdo šel hrát jenom třeba měsíc, dva, ale bereme, když už teda bereme, jo, takže bereme nastálo, do stálý party, jo, žádný brigádníky prostě nebereme, no, takže Vojto, musel by si hrát stabilně, třeba jednou týdně, já nevím, plácnu, ještě nehráme každý den, jak jsem říkal, ale musel by si hrát třeba stabilně, minimálně jednou týdně, v rámci času. Jo, a pokud jako bys to akceptoval, tak mi napiš určitě na Facebook, na Messenger. Napiš mi přes Messenger a já si myslím, že by ještě jeden flag byl, protože teď dva odešli, vzal jsem jednoho, zase Miloše, takže ještě jeden flag by byl, jo. Jelikož si náš stálej dlouhodobě moderátor chatu, takže že by neměl problém, napiš mi přes Messenger a uvidíme, jo. Pokud bys měl fakt vážný zájem hrát pravidelně, že bychom ztratili asi moderátora chatu při streamech, ale zase máme Budhu a nevadilo, takže by nebyl asi problém. No, on tam už Vojta hlavně píše, že nesplňuje požadavky a pokud se nepletu, tak mu ještě není 18, pokud si to dobře vybavuju ze svých streamů. Tak teď přesně nevím, vím, že jsi jako mladší, ale otázka, jak se říká, máme teď 18, kolik ti je třeba, no, napiš mi přes Messenger. No. Hele, cestáři tady v zahrádce píchlíve na kávičce u paničky. No takhle, hned píšu stížnost na český silnice. To bylo, jak se to jmenovalo za Komáru, český silnice, nebo správa silnic, pozor, správa silnic, stížnost na správu silnic. Českých silnic, jo, píšu stížnost, jo, že tady nemůžu, tady nejsou průjezdní silnice, úseky a silničáři se jsou někde na kafy, jako jo, nebo jak. Nemáme, co? No, je na kávě, nereaguje. Nereaguje. Tak šel asi. Já slyším. Manžel jezdí s tramvají. Jo. No, asi někde jezdí.
No, tak jako když, jako zase tě 17, já si myslím, že jako výjimka potvrzuje pravidlo. Já si myslím, že teoreticky tý 18 se blížíš, takže samozřejmě jsme zvyklí, ale pokud by si akceptoval naše pravidla, prostě nehrajeme každý den, nemáme na to čas, a prostě ty teenagery chtějí hrát denodenně, já nevím, 4, 5, 6 hodin, kdo se nehraje, ale jako já si myslím, že by, pokud by si akceptoval pravidla a přizpůsobil by se starší partě kluků, lidí, chlapů, by nebyl problém třeba tě zkusit vzít, jo, prostě. Prostě by si musel pochopit ten náš systém samozřejmě, což jako si myslím, že v 17 letech už byste mohl pochopit, ale jako přizpůsobit se samozřejmě, jo. Nejsme se dedik server, který kdy hraje denodenně, já nevím, 5-6 lidí, 7 hodin denně, to ne, prostě. Takže určitě mi napiš přes Messenger, myslím, že určitě máš na mě Messenger a já si myslím, že by nebyl problém, jako, ale na stálý hraní, myslím, na pravidelný hraní, jo. Já napíšeš si s náma zahrát. Víš, že by si napsal, že, s náma, že by si s náma chtěl hrát. Pravidelně. No, nebo tak nějak. Takže my si myslím, tím, že dá se říct, jsi moderátor chatu už několik měsíců, takže samozřejmě máš nějakou zásluhu na tom, třeba na těch týmech, takže to bych třeba udělal tu výjimku samozřejmě. A pravidla jsou o to, aby se třeba občas i mohli porušit. Čo? Samozřejmě tím, že si třeba, nechci nějaký návod na porušení, že jsi moderátor chatu, že máš nějaký takovou zásluhu na tom chodu už teď, že? V tom chodu serveru, i kdo může si moderátor chatu. Že? Takže samozřejmě, kdo něco dělá pro náš server, tak je tu třeba i vítám. Takže pojď to napiš mi. No, říkám, občas jsme vzali nějaký blázny, který prostě chtěli hrát na našem, chodit na server 6 hodin denně, 8, jo, takže samozřejmě jsem vyvedl z omylu, že samozřejmě v season modu, hrajete season mod, nejde to hrát, aby jeden člen na server hrál tam 7-8 hodin, protože by se fakt nestíhaly ty práce, jo, to prostě nejde, jo. Aby vždycky prostě je potřeba v určitých fázích sklizně, aby chodilo třeba minimálně 3-4 lidi, aby se ty práce stíhaly, aby se zaselo, nebo aby se sklidilo, protože je omezený čas na ty práce. Samozřejmě, když jde jeden hráč na serveru, tak ty práce nemůže stíhat v životě. Prostě v season modu, když hrajete třeba takhle velkou mapu, a my tady máme koupený všechny pole, takže kdyby chodil na server 1-2 lidi, tak absolutně nestíhají. Ale když už jde 4-5 samozřejmě, tak a i ta sklizeň, nemyslím jenom sklizeň, ale i třeba setí a jiný práce, aby se stíhali v té fázi, tak je potřeba fakt to hrát ve více lidech. No. Takže prostě třeba v sezóně neexistuje, aby šel jeden hráč na server. Když je období sklizně třeba v létě, tak je potřeba u nás třeba, aby hráli fakt minimálně 3-4 lidi. Ale třeba v zimě, nebo pozdní podzim, když se třeba orá, tak může chodit 1-2 lidi. Jo. Ale je to fakt o to, že je potřeba ta práce udělat v té fázi, tak je potřeba fakt multiplayer, jo, v tom season modu. Když samozřejmě hrajete třeba celou mapu, samozřejmě když hrajete pár polí, začínáte mapu, tak tu práci stíháte, ale když třeba děláte, rozpořujete celou mapu, tak multiplayeru, když by šel hrát 1-2 lidi, to už ti nemůžete stihnout za ty fáze, ty práce udělat, aby se vešli do té agrotechnické, dá se říct, tý fáze, jo, nebo ty agrotechnické termíny, to říkám, agrotechnické termíny musíte stihnout, že jo. Musíte zasejt třeba obilí do určitého termínu, když to nestihnete, pak už sejt nemůžete. Takže tady je fakt potřeba na tom dedikovaném serveru, v tom multiplayeru, aby hrálo víc lidí. No, tak jenom tady píšeš, že nejseš blázen, že hrát 4 až 6 hodin denně, jasně, určitě. A určitě jsme tady měli lidi, kteří prostě z začátku to nepochopili, třeba byli schopní skoro sami chodit hrát ráno, odpoledne, hrát 8 hodin a samozřejmě udělali práci, kdyby to hráli 4 lidi, tak to udělají za 2 hodiny to samý, no. Takže to bylo na vysvětlenou. A hlavně jsme multiplayer server, no, není účel hrát jeden. Proto tady většina lidí má singly a samozřejmě pokud třeba je sezona, tak si jdou hrát svojí singly a my se, když se domluví 3-4 lidi, tak jdou na server, no. Takhle na vysvětlenou. Ale sypač. Sypač jede, kde? Tady, a já jedu parkovat, konečně se ho potkal. Já už jsem ho,
Vzadu je to vybraný, jo? To je jak u nás. Jak je sníh, nepotkáš sypače. Opadne sníh a vidíš sypače, jak sypou. To je normální na našich českých silnicích, že jo, v reálu. Vojta. A zej Karla, Vojto, to vypadá na dekret na garsonku ve Spalově. Samozřejmě pro Zdenka Karlu, tady musím říct, Zdenkovi jsem nabídnul už před několika týdny, aby šel hrát k nám na server. On psal, že se na to necítí, že hraje single, že začátečník jakoby v farmingu. Takže pro Zdenka Karolu je samozřejmý, že pokud bych chtěl hrát na Spálově, tak ta vstupenka, kterou jsem ti napsal před pár týdnech, pořád platí. Jo? Takže Zdenek Karola je vítán jako jeden z nejvěrnějších fanoušků, který vlastně už rok, dá se říct, je s náma na streamech. A občas se s ním píšu, jo, musím říct příjemně, jsem rád, že občas třeba napíše, že sdělí své dojmy, jo, a píše mi dost dlouhé zprávy, určitě si je přečtu, jo, a odpovím na ně. A určitě Zdenku pro tebe, kdyby si chtěl hledat na serveru, jo, takže samozřejmě si věkově mi blíž než třeba Vojta, a samozřejmě věkově blíž k nám a rozumí lidi, jako jsi ty, a z těch zpráv, co jsi mi psal, takže jsi u nás určitě vítaný kdykoliv, kdybys mi napsal, že bys měl zájem hrát na Spálově, tak se u tebe beru úplně prostě, protože vím, že bys si hrál třeba na stálý hraní a že tak nějak tu našu filozofii, že chápeš a že jsi vlastně nejdýl, jako další fanoušek s Rouskem samozřejmě, takže vy dva už následujete přes rok, nebo rok, takže Zdenku určitě jako není problém, jo. Zdenku, jako když mi napíšeš, že by si měl zájem, nebo i teď na Discord třeba samozřejmě, na streamech, takže minimálně na ten Discord si pokecat tady s náma, ale samozřejmě ta nabídka trvá, jo. To já jsem tě vlastně oslovil, aby si k nám šel hrát, jo, že pro tebe by místo určitě bylo, jo. Za tu dobu, co vlastně si píšem, takže poznám člověka trošičku taky, samozřejmě jak píše a že tomu farmingu prostě si trošičku propadl i díky Spálovu, jak jsi říkal, psal. Takže máme tě na svědomí, že díky nám hraješ farming, jo. Takže i takový lidi se najdou, že se podívají třeba na livestream náš a propadnou tomu retru, tým zetrům a samozřejmě třeba v singlu zatím, třeba Zdeněk, že jo, Karola, ale samozřejmě na Spálově si byl určitě vítám. Takže klidně napiš, Zdenku. Tak teď přidám slovo Krycakovi, jestli třeba ještě taky mrknu na chat. Jestli jsem neusnul, jo, říkáš. Jo, Zdenka Karla píše ještě teda děkuji, Kuberte, vážím si to. No, tak jako to určitě to takhle trvá, no. Ale já dneska končím, to hrozně laguje. No, v pohodě. Tak, čau. Na tý 26, co přijde teda skácet. Hele, tam já nevím, kdo by to tady psal, že tam viděl nějaký ty stromy. Každopádně, nejezdí po té části, co je pole, jo, když si rozklikneš pedáčko, takže vidíš, kde to je zase tý, a ta horní část, takhle k tomu lesu, nebo k těm, co jsou tam ty stromy, to je louka vlastně, dá se říct část louky, která je v mapě, jo, a ta se nedá rozjezdit, jo, tak tam jsou místa na stromy, ty ostrůvky. Jo, na tý 26. Tam je ten jeden velký ostrůvek a pak přeci tak, hlavní silnice jsou asi dva nebo tři stromy přímo taky. Jako v louce. U té silnice tý taky, ale nejezdit, zbytečně nejezdit do toho pole, jo, protože tam je setá ta tráva a ona by se trošku ujezdili, tam by se spozdila ta fáze, ale minimálně u té silnice, anebo z druhé strany v tom kopci, si víte, jak jsme tam seli, protože tak tam ta část horní je vlastně louka přímo v mapě. A tam jsou stromy. Takže ty zlikvidovat, no. My zbytečně prostě, když tam potom kosíme, ty ostrůvky to vadí, tak tam mrkněte a ukácet a našipkovat, no. Tak, já a ještě, no, můžeš. Povídej. Dobře, hovoř, ne, tak jenom jestli na chatu, nebo chceš reagovat? No, hovoř. Budu hovořit chvilku. Tak hovoř. Tak. Na sebe loupí vlastně. Já budu jednu věc, jinak Dave Ježek se ptá, v kolik zítra vyjde video u mě, hele, asi v 5 hodin nebo v 4:30, tak nějak to mám nastavený. A Vojta píše, že má na singlu nahraných 194 000 hodin.
Mě tyhle ty čísla hrozně udivují, protože si nevím, kde to berete. Včera u mě na streamu taky někteří házeli 10 000 hodin. Já když to vezmu z logiky věci, když budu hrát 5 hodin denně, tak mám 1500 hodin za rok. Tahle ta hra je venku 3 roky, tak to je 4 500. Včera taky prostě tam někdo psal 30 000 hodin. Myslím si, Vojto, tady, že je to překlep, jo? 194 000 hodin. Ale si nemyslel, tam je asi překlep. Ne, tam je, na 19 4, jo, už to chápu, to je na 19 4 000 hodin. Dobrý, Vojtu, chápu, ale říkám, včera nevím, kolik máte vy, kluci, nahráno, ale včera někteří tam, asi spíš řeknu menší, psali, prostě tam se už pak začali trumfovat a jako už tam lítali čísla, že to ani nejde. Jo, Vojto, už jsem to pochopil, jak jsi to myslel. Já jsem to blbě přečet také na dálku, mi to přišlo 194 000, 4 000 to už je reálný, jak jsem říkal. Jinak ještě teď zase trošku z jiného spíš soukromá, jenom se chci zeptat Vojty, když je také napříjmu, jestli by nechtěl dělat moderátora i u mě na streamech, protože po včerejšku potřebuji nějaký moderátory, aby to tam trošku umravňovali a již tak banovali. Takže se to tam začíná rozjíždět, tak když tak Vojto napiš klidně na Messenger, jestli bys tam chtěl dát funkci moderátora. Když bys tam náhodou třeba byl a byl tam nějaký bordel, že bys to trochu pročistil. Tak, akorát, že já jsem se úplně ztratil a hledám pole 26. Kde jsem? Jo, tady. Mě se to nějak buglo, jo. Tak já se odskočím a dojdu. Klidně pokračuj, Tome. Jo, tak on. Víceméně Honza Martínek píše, že včera zaspal školu. Online školu zaspal. To jde si myslím snadno zaspat online školu, no. Tak. Takže se přesunu za klukama. Asi cekla úplně ta hra. Tak se zase budu hájit. To budu muset restartovat a načíst se kolik bez hodin. Já vám poděkuju za hru pro dnešek. Já se loučím. Hele, díky, měj se, čau. Taky čau. Ať se daří. A ať ti Sověti poslouchaj. Jo, Sověti probereme jindy. Čau. Jasný, čau. A kdo, díky za hru, dík, čus. Tak, Vojto, díky, super, hele, tak já ti tam přihodím ještě tak tu funkci. Vím právě, že na tebe se můžu spolehnout, že tam může třeba to trošku občas umravnit. Kluci, máte tam něco v těch štěpkovačích, já ještě tak zůstanu tady na silnici, ať to tam nerozjíždím dole. Jo, asi 60 000. No, to já celý neuvezu, to jsem si měl vzít kamaze. Já zůstanu tady nahoře, abych tam nezůstal viset někde, přece jenom ta 120 nemá úplně do sněhu tah. Takže Vojto, ty mi určitě napiš na Messenger a uvidíme, jo? Že kecáme a tak. A nebyl by si myslím problém v tom třeba, kdyby si u nás hrál, chtěl hrát nastálo. Nabízí odkazy. Zase na ulož to je mapa zřejmě. Šance po 58 a samozřejmě webové stránky Spálova a zavřený Facebook. Teda teď zrovna mi napadá, že jsem neřekl třetí odpověď, takže dozral až do teďka. Takže už si zodpovím teď všechny tři otázky. Takže 43 sledující, teď tady skočil 43. Takže ještě zopakuju, dám takový bonus tím, že jsme měsíc nestreamovali. Takže řeknu teď odpověď na všechny tři otázky. Pokud byste chtěli na facebookové stránky, to je ten odkaz, to je ten poslední teď. Je to facebookové stránky Fan Club, jo, Groups Fans, to se 19. Takže tam musíte zodpovědět, kdy byl založen server Jezere Spálov a to stačí, když to napíšete rok 2012. A druhá otázka je, na jaký mapě hraje server Jezere Spálov. Je to Schwarze Pumpe 1988. A poslední odpověď, už mi to naběhlo, super.
je na otázku, kdo je předseda JZS Pálov. Tak předseda JZS Pálov je moje maličkost a Nick Kubert. A když tam napíšete první odpověď, samozřejmě napíšete 2012, druhou napíšete Schwarze Pumpe 1988 a třetí Kubert, tak vás vemu určitě na ty fan stránky a tam samozřejmě budete blíždění, dáváme tam fotky ze hry, odkazy, pocket různě a samozřejmě informace, kdy budeme streamovat, což je docela informace, kterou občas dávám na nějaký fora farmingu, ale většinou 100% určitě na ty fan stránky. A samozřejmě pokud máte odběr, se to zvíte jenom v tu hodinu, v tu minutu, kdy budeme streamovat půl hodiny před. Ale na těch fanstránkách se třeba dozvíte den dopředu, no, kdy budeme streamovat. A ty soboty nemusí být pravidlem, jo, může to být prostě jakýkoliv jiný den. Takže no, to je asi naposledy, co jsem to řekl, jinak samozřejmě to jde najít i na dnešních nových stránkách ty odpovědi. A další streamy určitě tyhle ty otázky už nebudu zodpovídat. Takže to bylo ohledně... Teď mi spadl zase stream na mobilu, teda už dobrý. Mně tu všechno jede v pohodě, žádný vykřičník. Dobrý, nikde, ne, to je u mě. A teď Jan Martínek píše na chatu, jak jsem koukal na tvůj livestream, tak jsem ještě psal taťkovi okolo toho mikrofonu a potom jsem zaspal tu školu. To je asi ohledně toho livestreamu Krejcaka v pátek. Asi jo. A Vojta tam dává na... asi na tvůj kanál odkaz. No to je na náš, teď nevím. Stále 40 na svítí, to je super. Takže jak tady podřadím, protože mi to chcítlo, tak a jdu dál. A co vy u toho, už jete k tý dvojce, nebo? Už jsou tam, ne, jsou na tý 69, ale teda 26. Tam měli oba, tam stačil jeden, já myslím, že druhý pojede na tu dvojku. Tak no, já jeden... Jeden, že by jel ten... Štěpkovač na dvojku a jeden k 26. To. Tak, já již tak kouknu na chat. Denis Krčmář se ptá, jak se jmenuje mod na informace kolem tachometru. Hele, já ti to teď nevím, neřeknu ti to, jak se to přesně jmenuje. Je to vehicle něco. Vehicle něco, nevím, jestli třeba ví Vojta. Tak vehicle třeba... drive, nebo jak to je? Vehicle... No, nevím, taky nevím. Taky si jich nespomenu. A jestli třeba Vojta určitě bude vědět, tak jestli tam třeba hodí odkaz nebo název. Jinak Vojto, včera asi jsem si tam toho možná všiml, jak jsi se ptal, kde mám moderátory, ale pak jak to tam začalo trošku spamovat tím fake účtem jedním, tak jsem se v tom i začal ztrácet, takže proto jsem se rozhodl najít nebo vzít tam několik moderátorů, prostě, kteří, aby tam aspoň vždycky jeden, dva byli. Takže proto mě napadl i ty, že tě oslovím, vím, že děláš tady moderátora. Jinak Vojta, že farming na full detaily na 69 fps, to je dobré, ne? Hele, tady u toho farmingu hodně záleží na mapě. Jo, jsou mapy, které já když si odemknu FPSka, tak mi to tam jede třeba na 160 fpska. Jo, když to jenom zkusím, prostě jsem teď sestavil novou sestavu. Potom je mapa, kde když se dívám doprava, tak mi to jede na 90, když se kouknu doleva, tak to jede třeba na 45, protože je tam špatná optimalizace. No, myslím si, že u těch farmingů celkově ta optimalizace není úplně vyladěná. A když potom ještě si na tom na dediku a ještě máš víc strojů a ještě máš víc hráčů, tak opravdu mě to teda jede 60, víceméně vždycky, ale se starou sestavou to bylo na jednom místě jsem měl třeba 50 a na druhém třeba najednou to padlo na 15 a podobně, jo. Takže určitě hodně záleží. Sakra, jsem se tady sekl. Hodně záleží samozřejmě na tomhle tom všem, no. Tam píš o to, jak tobě se to pak líbí, no, jak, jestli to, že ti to občas někde lagne, ale zbytek budeš mít jako koukatelný, nebo jestli naopak nechceš mít nikde žádnej lag a stahneš si detaily na tom mulťáku, to už je na tobě. Jezede Metan díky napsal název vlastně název toho módu, předpokládám, že Vojta tam teď hodil odkaz na stažení. No, tak já jdu k té dvojce, jo. Hele, pojeď a hlavně tady uděláme podél dvojky, počkej. Podél dvojky a trojky.
Já teď už tady začínám kácet stromy, co jsou u meze hodně, u pole. Jo, tady třeba, já nevím, metr od, přímo od pole. Takže, aby jsme si tady udělali prostor, když potom třeba budeme obsekávat, já nevím, siláže nebo tadyto kombajny, aby prostě mohl jet odvoz na té mezi. Jo, takže já to tady začnu teď kácet a to naštěpkujem. Jo, to znamená, že podél pole 2-3, když se podíváš, tak podél to tam nějak, já teď koukám hned u té dvojky, že tady fakt jsou fakt kousek od toho pole, že tady se neprojede, když tady bude prosekaný, bude tady někdo kosit, tak tady fakt jsou dva stromy přímo hned vedle meze. A to není šance, aby tady projel traktor. To pokosím, jestli to půjde teda, jestli to takový slabý. A jestli to půjde, tak to zkusím. Mně tady taky nejdou nějaký ty slabý skáce. No právě, ty pravý si nejdou, tak to je v mapě a to můžu. Já to tady vyzkouším. No. Hey, mě nejdou vyložit. Někomu to tam hrozně, onakovi to tam hrozně šumí, dobrý. Mě nejdou vyložit štěpky. Ne, tak nešlu. Takže tam to pomůže. A místo tam ještě je ve skladu. No tam se ještě... No tady ty nejdou. Ne, to není štěpkovač. Tady ty nejdou, to je divný. Tady ty nejdou jako vůbec. Co tady ten? Tady ten by měl jít asi. Pak mě to buguje, jo. Já když mám pilu, tak mi to vůbec nejde se s tím hejbat nějak. Jo. To je... A nemůžu doprava doleva, jo. No a mě nemůžu vyložit čepku. Jinak Dave Ježek se ptá, na kolik mi vyšel nový počítač. Hele, já to nemám spočítaný úplně přesně. Ale někde mezi 30 a 40. Asi tak nějak, by oko. No já jsem to pořizoval postupně. Takže, ale tak nějak by oko to bude, no. A mám i s monitorem, mám nebo bez, teď nevím, jestli s monitorem nebo bez monitoru. Já nevím, jo, abych řekl pravdu, já jsem to pak už radši... pak radši už přestal počítat. Tak, no jasně, no a hlavně už jde, nejde. To jak to, že se takhle prostě chytne a nezvedne, tady... Nevím, proč mi to nejde zvedat. No já nevím, proč s tou pilou nemůžu doleva, doleva, doprava. Ty nemůžeš z levou doleva, doprava, já nemůžu vysypat štěpky. No prostě jak já si zapnu pilu, jo, to prostě nemůžu s tím chodit doleva, jako můžu doleva, doprava, ale nemůžu pohled měnit. To je jako zajímavý, to jsem ještě nevěděl. No, já proč tady nemůžu vysypat ty štěpky, ale... Proto to celý potom patří nějaký nemocný. A když jsi mi tu celou dobu z tohohle stroje vykládal? No, něco tady jde pokosit, ale jako něco ne, no. To je normálně. A nemůžu se otáčet, můžu doleva doprava, ale nemůžu se otočit. No a naskočil tam, naskočila ta chyba ve skriptu. No, já. No, to je ta pila je nějaká divná, ta co je koupená. Aha. Ta zní nějakou chybu tady ta. Ale jo, no. Ta blbá je. Nějaká divná ta pila. Zapojený hadičky, Honzo. Zapojený hadičky, tenhle ten vlek to nějak nepodporuje. Teď podívám podal to pole. Jako chová se to tak, jako kdyby hadičky nebyly zapojený, ale... Tak ale já jsem vypad, jo. Jo. A ty jsi tady už s tím u té dvojky? Počkej, já prosím Jany, ono to tam píše 100%. Kde to píše 100%? Tady... Tak, Marťa se... Jo, takže synchron. No, tak synchron, takže... Takže pustíme... Dáme pauzičku. Dáme tak, fotky dáme a potom se přihlásíme. Znělka už byla tak, dvakrát, tak dáme fotky. Tak pro 1.40 fanoušků menší pauzička a potom se ještě přihlásíme.
Tak, vítáme vás zpátky po krátké přestávce, reklamní pauze. Předpokládám, že to furt sypat nepůjde. A jinak prosím, já úplně v pohodě. Jasný. Tam se vejde 2,5 mega, jo, proto tady je 1,3, takže místo by to být mělo. Tam vlastně ty si to možná poplet, jak mám 100% jako ve vleku, že mi to tu ukazuje. Takže úplně v pohodě, jo, to jako ani nemusel mazat zprávy. Tak, nevím, jak to vysypat, kam to vysypat. A ty, ale jsi tady teda s tím štěpkovačem už, ty no, dvojky? No, nahoře u toho posedu. No dobrý, tam vidíš ty podél toho, ty pokácení se čtvrtuj a já už to běru. Já jsem tady pak jel k té trojce. No co to je? Trojka, jo. Takže ty co vadí, ty co do pokácet a vadí vyloženě, co jsou u toho pole blízko, tak ty jsem pokácel. Jo, tady dál, já teď jedu k tobě, tam mě doplníš a ještě pak bys si dál jel a ty co vidíš u toho pole, jde o to, aby tam projel prostě na tý mezi traktor aspoň, jo, když tam třeba pede kombajn na výsyp, aby se to prostě to, tak tady ano, už je vidím. Já se k tobě dostanu teď, tak mě naplníš. A pak to za tou zatáčkou tam jsou další dva pokosený, jo. Jo, pohodě. Jo, teda pokácený, ne pokosený, pokácený. A mně to nejde ani tady u tý druhý výrobny, já to prostě nemůžu vysypat, jo. Mně jde hlavně o to, aby bylo... aby se to prostě vykácelo z těch mezí. Předně v těch lesích, co jsou lesy, tak jsou strašně blízko těch polí. Jo. A to je špatně, protože máme prodejní kombajn, že jo, a když se třeba vysebrbou siláže, když se obsekávají. Takže já už jedu, já jsem plnej. A potom dál můžeš pokračovat, aby prostě to, co je blízko té meze, tak to normálně pokácej pilou. Já jsem teď začal a... Říkám, že... Zkus to, Kuberte, dojet vysypat, jestli ti to půjde. Do skladu, mě to nejde nikam, ani do skladu, ani vedle na ten prodejní Traeger. A předpokládám, že Marťasovi taky nepojde, tam stál za mnou. Jasně, to buglí, jo. Já už tam jedu teď jsem tady od té dvojky. Já ti viděl. Jinak, Vojto, jak píšeš o tom fake účtu, přesně proto potřebuji moderátora, aby prostě ho tam již tak... Počkej, já naskočím k tobě. Můžeš. Aby ho již tak... abyš tak takovýhle právě diváky vykop nebo zabanoval, protože včera se to nám pak rozjelo u mě na tom streamu, takže proto potřebuji nějaký moderátory, no. A jak píšeš, že si pak odešel, vím o více pravidelných divácích. Pojď, co spil? Ne, tady traktor přede mnou. Tady stojí na cestě. To musel vyhnout. Čemu jsi se vyhybal? Tam je traktor, to nevíš. Nevidím, koukni na stream. No tam je traktor. Tve, tak nejenom co spil, co spožil. Ne, ty se tam podívej. Tam no, já jsem se tam díval. Tak až pojedem zpátky, tak se s vámi pak koukni na stream. No, já tam vidím traktor. No já ne. No, fakt ne. To je divný, fakt, já už fakt nechám. Ale vidím, je fakt, že tam na silnici vidím obdélník sněhu, že tudy nemohl projet s vlekem, ale fakt ho tam nevidím. Hele, teď já na mobilu na streamu vidím, že k tobě nasedám, tak se koukni, třeba to uvidíš stejně. A fakt tam traktor nikde nevidím. Vidím... To mám nějaký seklý. Já to mám nějaký seklý, protože já tam vidím, jak si pořád u toho. Aha, já to mám seklý s tím, protože to mám nějaký posunutí. Tobě to sype. No, mě to sype normálně, no. Ale jo, když to teď jsem tam najel, no. Já jsem to musel trošku restartovat. Já si půl normálně, no. To je divný, veď. Tak a Marťas, co ty? Ty jsi tam fakt neviděl ten traktor na té podňačce, jo. Fakt ne? Já do něj nabourám teda, jestli to je Fata Morgana, tak já do něj našiju, jo. Jestli tam teda fakt není. Hele, na chatu taky píšou, že nevidí traktor. Dobře, tak já do něj nabourám teď. Já do něj nabourám, jo. Teď já do něj vědu. Tam na té polňačce. Chválně, jo. Teď ho do něj nabourám. A ty ho nevíš ve hře, nebo jenom na... No nevidím ho ve hře vůbec. Tak já to zkusím projet, třeba tam není, jo.
Teď ho sejmu, hele. No, tak je tady normálně. Já ti můžu poslat fotku, jo. Hele, já tobě taky, nepočkej, stůj, jo? Tady v tom místě, hele, kde má být traktor, jo? Já ti pošlu fotku, tady je traktor, já to tady vyfotím a pošlu to na chat, jo? Teď jsem těsně před ním, jo? Takže kde je? Kde stojí? Před tebou? Za mnou teď. Za mnou stojí traktor, jo? No, tak tam žádný traktor není, hele. Já si já vám dokážu, že já to dám na chat. Já si zapnu teď prohlížeči, jo. A jako já jsem ho projel, jo, to je fakt, to je prostě, ale tak já teď... Tak počkej, jo. Si rozkliknu, já si to rozkliknu a pošlu fotku. Jde to poslal na chat fotku? Jo, jde. Já ti taky pošlu, jo, co vidím já. Jde jo, a jak to pošlu, ale... Jak tam pošlu fotku? Vložit, víš? Dole, no. Počkej, vložit to nejde, ale... Kontrolovat profesu, vybrat če, vložit. Kontrola... To asi tam to nejde asi. Jde, když já to tam normálně, teď jsem to tam... Teď tam za chvilku jsem tam poslal. Nebo kam na chat, myslíš jako na chat na streamu? No, na streamu. Jo, takhle, to nevím, hele, na streamu, jestli tam... To nejde, to tam nejde. Tam fotku nevložíš, tam bys musel dát jenom odkaz. Jo, na streamu ne, já myslím, jako, že myslíš na Facebook. A jak to teda dokážu, že tam je traktor? No, to nevím, nikdo ti dověřit nebude. Prej, už to nemáš hulit, šéfe. Vybrat vše, myslím, že odkaz tam myslíš, že to... Hele, když to někam hodíš na nějakou prostě stránku, kam můžeš nahrát fotky... A na náš Facebook. Hoď to na Facebook. Přesně. Já to hodím na fan stránky, jo. Tak na fan stránky to hodím. A já tam pak hodím. Prostě ten patch perlí, protože to je, jsem ještě neviděl, jo. Jako občas se je vidět dvakrát. Občas je vidět dvakrát třem postava, jo, na multiplayeru, ale tak to jsem ještě neviděl. Tak počkej, jo. No ale nenaboural si do něj, když si prejel skrz... Když jsi prejel skrz něj, nebo si do něj naboural? Pan Franky si najdu. Tak jenom hra se nesekla, aktuálně stojíme s Kubertem a řešíme, jestli tam vidíte traktor, nebo nevidíte traktor. Pan Franky, počkej. Můžeš mi to nastavit požadavky? Hele, víš, co by mě Kuberte zajímalo, kdyby tam přijeli ostatní. Když vystoupí z traktoru, oni k tobě nastoupí do traktoru, kdo ho uvidí a kdo ho neuvidí. Jo, jako pro zajímavost. No, fans. Tyhle, tak já to teď tam dám, jsem na fan stránkách. Teď tam vložím fotku. Přidat, jo? Počkej. No, čekám. Zřejmování, jo? Hele. A teď to tam je, a teď vám to tady hodím ten odkaz. Počkej. A uvidí to, ale jenom ty co jsou na fan stránkách, to uvidí jenom, ne? Ježiš. Tak počkej. Ježiš. Tak já to udělám jinak. Nejde. Už to tam je na fan stránkách, jo, ta fotka. Že tam stojí traktor. No. Prostě, ale já ho tam fakt nevidím. A co nevidíš? No ten traktor. No tam pak už jo, no v tom jo, na tom už jo. No ale... vidíš. Ale ve hře ho nevidím. Ten odkaz by tam... Hele, dobrý, já to tam hodím, já to tam hodím do chatu. To tam hoď, no. To tam já jsem to dal normálně jako bokem, jenom na jako obrázek, aby si to mohl zobrazit to nějak, každý. No. No, dobrý. To je normálně, jako už jsem viděl, že jo, v multiplayeru se může stát, že tu panáčka vidíš te dvakrát, že se tam bugne synchronem, ale aby tady byl takto, jo. Už to si pade. Tobě už to jde? No, to by to šlo. Počkej, tak já se zkusím přesunout už od Kuberta radši. Takže to je normálně perlí, Gian. Jo, protože tohle jsem fakt po tomhle updateu
Fata Morgana traktor. Jako už je to je zajímavý, no. Tam je prostě buglej traktor, který se dá projet jako mlha. Prostě projede to. A to vidíte, jako... je jako... Vidíte to, hasíš po poli. Vidíte to? To je zajímavý, veď. Říkám, na tě vidíme, že to hasíš po poli. No teď jo, tady ta dvojka je neosetá. Tady můžeme, tady jinak to neprojedeme tady. A tady se právě, dvojka, trojka, můžeme jezdit po poli. No, ta není osetá. A tady se hlavně likvidují umeze ty stroje, teda ty stromy, no. Jinak na chat pod Nikem Jezere Spálov jsme hodili fotku, že tam opravdu Kubert traktor vidí. Marťa, když takhle no. pojedeš, narazíš na traktor cestou nebo ne? Ne. Ještě kousek, když pojedeš, tak by tam někde... Na té cestě, od té pily, nebo ty dřevarství, když jedeš no. podél té jedničky, pak dvojky. Tam někde, kde teď jsi, tam by měl být traktor. Jinak... Marťas má na sebou napsaný. Jinak, jo, no já to nevím, ale Marťas je tam, no tak to je Fata Morgana. No, počkej, Marťas to nebyl, ten má jiný vlek. Jinak Štěpkovač je u trojky, jo? Podíváte, až u trojky. No, Marťas tam... vidí pluch a já vidím Marťase. Jo, takhle, no. A mě to... Ale má ho projedeš, normálně to je... Ne, on myslí, jako oni se potkali proti sobě, víš. Ne, to se mě, no, ale já myslím, ta Fata Morgana tady, jak je u pole dvě. U jedničky vlastně to je. Ale mě to furt nejde sypat, já si vemu Tatru a tohle nechám naložený. A... Tak to je buglí, no, to je prostě... Potom pači se dějou věci teda, to fakt jsem čekal hodně, ale že se budou bugovat takhle ty vleky, ty vykládky, ty trajgry. No, tak to bude dobrý hokej, potom až třeba budeme vozit obilí z pole, budeme muset nějak vyřešit, no, protože tam může být problém, že ty trajgry to chvilku budou brát, třeba to obilí ty sila a chvilku ne, jo. Já tam vidím pořád, no, už je to u jedničky, hele. Schválně, kdo to uvidí, teď se k tomu ty blížíš a já ho projedu. No, já ho nevidím. No teď jsem ho projel, normálně, skrz traktor jsem projel. To jsem ještě fakt ve farmingu nezažil, občas se bugnou, že jo, na dediku, třeba je vidět dvakrát třeba Nick, že vidíte panduláka, jo, že třeba se objeví dvakrát. Že tam vidíte Nick třeba na traktoru a občas se bugne, ale aby se bugnul traktor, který se dá projet, no tak ty perlí, že jo, fakt ty perlí. To ještě asi tady o tom pači se dějou věci teda. Jinak píše Zdeněk Karola, že slyšel i, že safe zmizel normálně z dokumentů po tom upgradeu, po tom patchi, takže... To se nám taky, myslím, stalo po nějakým patchi, že jsme museli se vracet safe, ano. To se nám taky stalo dokonce i tady na dediku, že já prostě mám strašnou obavu z každého updateu, z každého patchu, jo. Když se obrou, prostě oni vydají nějaký update, tak to většinou na tom dediku. Proto Tašunko dneska psal, jakmile po to aritu hned mrkněte, jestli není něco neplešené, ale to nezjistíš hned, že jo. To bys musel vyzkoušet všechno prostě, no. Přesně, no. To jako první může být error nějaký, samozřejmě může to být buglí něco, ale pak zjistíš při hře, že ti něco nevykládá, že ti nechytá trigger. Ale hlavně celou dobu to vykládalo, já s touhle soupravou jezdím celou dobu. Jednou jsem teda jel s Tatrou, jednou s Kamazem. Zajímavý, no. A i na to tomhle teď... místě jsem byl a najednou to prostě... Jo, no. Ty tady prostě buglej traktor, ještě až ho projedeš, jako, tak to už jako, to je dobrý, no. Jsem zvědavý, co to udělá v singlu, rozehraných hrách, jestli mi to tam něco způsobí. V singlu ani tak by neměl být problém, ale na těch dedikách, protože že ten update potom třeba bouchají ty mody mezi sebou. No, jo, jasně, no. Alebo ta funkčnost těch modů, některých samozřejmě zažít, jak jsou udělaný, tak prostě hodí erory, nebo ty funkčnost omezí, nebo to po každém updateu vždycky prostě v těch 19 je velikánský problém. Tady je prostě buglej traktor, který se dá normálně projet. A vidím ho jenom já teda asi. Bo viděl ho ještě někdo? Já. Viděl jsi ho? Na fotce. Ne na fotce, myslím, že tady projíždíš vedle tý, na tý polňáč se vedle tý jedničky. Neviděl. Je to vedle jedničky, hele. Když projíždíš, já ho vidím na PDAčku, že tam je.
že tam stojí, ho vidím. Jo, moje pedáčku tam vidím, modrou, modrý kolečko, autovlečku, zelenou. To tady má, je to fakt tam vidím, že tam jako je. Jo. A můžu ho projet normálně. Zkuste nastoupit. Jinak na chatu píše Zdeněk Karola. Minulá zima díky těžbě vydělala skoro 2 milouny. Jaké číslo to bude letos? Taky jsem měl problém na upgrade z mody. Dokonce jsem slyšel, že zmizeli i sejby, jo, to si četl. No a tam máš, no my jsme minulou sezonu samozřejmě dřevem vydělali. Jako my teď dřevo jsme používali do výrobny, ani teď asi moc nevyděláme. Protože my jsme minulou sobotu těžili dřevo na pilu, z kterého se vlastně dělají prkna a prkna se vozí do paletárny, kde se dělají palety. Jo. Takže my jsme spíš teď doplňovali a dneska doplňujeme sklady, a kde potřeba štěpka jako komodita, která vlastně je pohonná hmota v některých výrobnách. Jo. Takže se moc z toho nevydělá. Jako, jsme něco prodávali, možná i nějaký dřevo jsme prodávali, ale už je 2 mega to nebudou. No. Já nevím, kolik, těžko říct. Spíš se snažíme v zimě doplňovat, no, aby to dřevo bylo na ty palety. No. A štěpky do skladu, aby prostě se doplnili ty sklady i ty štěpek. No. Ale jinak to je totální harakiri tady ten upgrade. Takže tady fakt vidět traktor, který zřejmě tam, jestli spadl z toho ten Marťás, nebo kdo to spadl, nevím. Předtím, kdo to spadl tady ze serveru, jestli to není jeho traktor, jo, nevím. Nebo co to je za traktor, či to je traktor, ani nevím, tam u toho Nik jako není nic, jo. A tam potom je traktor s vlekem a není tam vidět Nik, nic, a jde normálně projet. A na normálně v pedáčku mapy ho vidím. Takže to je fakt záhra hlavu lamu a... Koukám, že po tom updateu teda, to je postrach každého diviku ten update, no, těch modů. No. A že to udělalo asi největší neplechu za poslední updatey. Že to tady fakt ještě nebylo, aby tady třeba byl vidět si traktor, který se dá projet, který tady buglej a to nechápu. No nehledě na to, že hodinu vykládáš z té vlečky a pak ti to tam nejde vyložit. No. Taky perla. Tak jinak JZD Metan se loučí, že jde spát, taky dobrou, díky, že jsi se zastavil. Tak, Roman píše, chlapi, díky za streamy, docela dobře utíká čas v práci. To jsme rádi. Určitě, pokud někomu můžete nás sledovat, samozřejmě ne každý má štěstí třeba to, aby nás mohl sledovat v práci, ale určitě pokud jste na noční nebo to a můžete se dostat nebo na mobilu, že jo, samozřejmě máte Wi-Fi nebo máte počítač v práci, tak jsme rádi, že jsme vám třeba zpříjemnili tu práci samozřejmě a i ostatní, co nás třeba nemohli vidět celý livestream, tak že se můžete si dělat z záznamu, budeme rádi, když se nás třeba posvíte a že jsme rádi, že můžeme zpříjemnit i práci. Jinak já si vás dovolím pozvat v úterý na stream u mě na kanále, kdybyste měli zájem a třeba byli taky v práci někteří zrovna. Tentokrát budu streamovat ze hry Soviet Republic, což je strategie budovatelská, nebude to FSK. Hele, ta strategie, já jsem na to koukal občas, jak to tam to je v češtině. No, je to taková čechoslovenština, oni to vlastně vydávají Slováci. Jo. Takže jsou věci, které jsou v češtině, věci, které jsou ve slovenštině. A to musíš mít originálku, nebo to někde stahují, nebo jako je to tady s tou hrou? Hele, já to mám normálně přes Steam koupený. A jestli to kolik to stojí přes Steam, nebo? Teď je to za 17 euro, je to tam teď v akci. Aha, že já docela mám rád budovatelský strategie. Já jsem dosi hrával tam, jak byly ten Transporticon a takový jako nějaký hry, takže to jsem kdysi hrával. Samozřejmě na to nemám tolik čas, jo. No, jasně. A nebo jsem hrál, mám nainstalovaný... jak se to jmenuje, ať to hned řeknu. Musím ale skočit do Windowsu. Jsem chvilku dál, ale fakt na to nemám čas. Transport Fever, jestli to se říká. Jasně, no. Tak jedničku nebo dvojku? No já už dvojku tady mám, jakoby jako demo. No, mám stáhlou demo Transport Fever, dvě myslím, už. Mm-hmm. To vyšlo nedávno,
Takže to je něco pro mýho jako transportikon, takový pokračovatel 3D samozřejmě. A já jsem teda občas tak kouknul na ty tvoje tam, že tam streamuješ ten Soviet Republic. A to je jako výrobný všechno takové, jako, že to je... Nemám na to tolik čas, jako, nebo to nějak to, jenom se ptám, jestli to nestahoval někde, jestli teda... Říkáš normálně na Steamu, to je to v češtině. Je to na Steamu a je to v češtině. No hele, jako, ona je to furt, furt je to, verze, furt je to verze ve vývoji. Jo, furt to je vlastně 0.8 verze. Takže je to v češtině, nebo něco česky, něco slovensky, ale občas je tam i někde nějaká věta, věta třeba anglicky. Ale není to nic, co by jako... Já taky nejsem žádnej jazykovědec, jo, takže prostě... Jasný, jasný. Ale je to, ale to normálně to... single, není to jako multiplayer možnost třeba? Multiák to není a zatím, co jsem čet jako autorovo názory, tak ani multiák neplánuje zatím. Ale je to hrozný žrout času, jo, sedneš k tomu a najednou, sedneš k tomu třeba v 10 večer a najednou zjistíš, že jsou 2 ráno a že jsi vlastně nic neudělal, jo. To je, to utíká prostě neskutečně, no, u těchhle z těch her. No, to je něco jako ten Transport Fever. No jasně, no, a Transporticon a tyhle ty, no. Jako v 95. jsem hrál Transporticon a taky jsem tomu sedl po 8 a bylo taky 2 ráno. No, přesně, no. Tenkrát to bylo prostě průlomová strategie, taková tajka budovatelská, nebo ten Transporticon a byly i různý. A pak bylo samozřejmě na mobilech, je taky ten transport, ty kony jsou. A tam jsou i multiák dokonce, jo. Aha. Už teď, ono se to jmenuje Deluxe nebo tak nějak. A to je super, jo. Jako já už jako mě tyhle ty singlové hry moc už neto. Já spíš prostě hraju ty hry, které už je jako multiák, že si můžeš rovnat s jinými hráčema. No jasně, no. Takový ty singlové hry moc jako nebaví. Spíš takový, že si můžeš přesně rovnat s těma druhýma, třetíma nebo čtyřma lidma, co tam třeba hrajou. A ty ta konkurenční boj prostě. Třeba tady v těch budovatelských strategií úplně ta hra někde jinde, než třeba v singlu. Že i když ty nechci nějak hanit Soviet Republic, nehrál jsem to nikdy, jenom to viděl na těch tvojích streamech, občas jsem si to pustil, že tam třeba, já nevím, výrobna tamhle to obilí, teda obilí to, nebo nějaká chemická továrna, takový. Za to čas nemám to pouštět, jo, ale... No jasný, jasný. Jako. Jenom se ptám, jestli teda je to normálně na Steamu... Na Steamu to koupit. Je, no. Jo. A potom je tam ještě, dneska jsem koukal, hra, ta se jmenuje jenom Transport, nevím, jenom Transport, a to je teda, to není čistě tak, že bys tam měl 3D, to jenom posíláš jako kartičky mezi městama a tam, co jsem koukal, tak tam nějaký mulťák je, jo, nebo je tam nějaká, ne přímo jako kooperace, ale spíš jakoby soutěž, když to taky řeknu. No, a to bylo asi za 9 Eček, ale to není 3D, to je prostě, vypadá to skoro jak desková hra, no. Jasně, ono je hodně her takhle, jako tady těch, jo, hodně těch ikonů, jo, a no, jasně, i těch nových, těch 3D her, jako ten Transport Fever, jo, to je taky takový fakt vymakaný, tam máš leteckou dopravu, že jo, vlakovou a prostě něco jako Transport Icon taky bylo, že jo, námořní a tady to, takže tady to je taky už 3Dčku, to taky jako, myslím si, že docela slušná hra, já jsem tu jedničku měl taky staženou, a tu dvojku jenom demo chvíli a jako musím říct, že teda se jim to fakt hodně povedlo. Taky jako, že je to takovej následovník Transport Iconu, jo. A v té době to bylo fakt přelomový, jo. Ten Transport Icon v 95. Jo, to bylo super. Takže tady koukám, no, tak klidně tady ty, přesně, ona je, sorry, ona, já musím co vrát. Tak, já jenom kouknu na chat zase. Tak, tady Vojta se Zdenkem. Koukám, že tam Zdeněk nadávají na Giant. Takže asi tak. Takže určitě ty strategie je super celkově, jak ty budovatelský a transportní a tady to je to nádhera a ten muťák pak, když je možnost třeba toho muťáku, takže to, ale je to těžké, takže tam samozřejmě to není jednoduchý právě do muťáku, ale i když je to singlový, no, takže prostě tady ty hry mám rád, jako, a hodně i prohlížečový her v mobilu, tady těch. No, ale samozřejmě to není ono, na tom PC samozřejmě to je vymakaný, promakaný, ale to líp. Tak. Roman píše, docela to jde, sedím na Velíně NH3, tak když to jede rovně, tak se dá sledovat. Takže někde děláš asi v fabrice NH3, to je čpavek, jo, on tam i píšeš, že to je čpavek.
A koukám, že štěpkovač jde proti nám. Ale ty kluci skácejí ty stromy, co jsou u té meze, u těch polích. Jo. Pozor tady na jedničce, tam je otěžka, na to nejezdí. Tak jinak máme čtvrt na jednu už, nevím, Kuprte, jak to vidíš. No, takže jenom chci tě říct, že na tu pozor na tu jedničku. No, časově, já nevím, no. Asi pomalu budeme asi končit, nevím, jak to tady ve skladu. Říkám, jenom tady ty stromy, co jsou podél, ještě pokácíme, asi budeme končit pomalu. Když stále 40 sledující, je to neskutečný, skoro ve čtvrt jako na jednu. To jako fakt jako je, na to, že děláme šipkování v zimě, jo, nemá to nic, samozřejmě si dá se říct ve farmingu, tak šipkování je už několik v 17 bylo tady to, ale to, aby nás sledovalo 39, teď třeba 40 lidí, ve čtvrt na dvě, to teda jako fakt je zajímavý a jsme to nečekali. Takové měsíci vlastně to jsme nestreamovali. Já si můžu jít na sváču, jestli to budete také vykládat přímo přes Kuprta, nebo kdo to je. No, to si koukám, že to tady super do toho šipkovače. Každopádně s tím se bude klid ke konci. Tady ty, to jsme chtěli, dá se si pokácet kolem té dvojky, trojky. To pokáceli, že jo. U té 26 taky se to pokáceli teda nahoře, jo. To byly ty kmeny. Ty, co šli, ty malí tam nejdou, ty tam... No, ty malí nejdou, no, si mi se neuděláš, ale to možná daj, to se dají i projet, když to takhle vemeš. A u té silnice už tady nějaký ty pařezy, ty nejdou odvézu. Jo, jasný. No, tak účelní uchování bylo, že u nějakého pole, samozřejmě, který ty stromy jsou fakt hodně blízko. Hele, tady ten zrovna, tady ten nalevo, koukám je, hodně blízko. Tady ty stromy u té jedničky. Jste ještě možná, že tady je pole. Tady ten třeba, kmen. Hned tady za tým, tady ten kmen by se mohl taky sejmout. Já ho zkusím pokácet. Tak jinak vidíte, že vlastně sklad štěpky má mezi sklad. To znamená, že tam se to vysype, ten je plný 50 tisíc, tak musím čekat, než se to zpracuje. A přesune se to do toho druhého, kam se vejde ještě skoro milion. Koukám ve stínu, že padá strom někde. Ale pojď sem ještě tím štěpkovačem, tady. Jsem tady je pokácel jeden strom. Tady za tím dřevařstvím. Ten sežer. Ale jakmile řežu, tak to hází chybu. No, tady jsem ho, tady byl fakt blízko, tady byl fakt blízko toho pole. No, z té strany, pozor, do toho pole nezajížděj, do toho jedničky. Jo, sežer a no, tady už ty to dobrý asi, tam ty další. A tady ten byl fakt blízko, no. Mě tady vadil. Tady se chcíplo. No, tak nějak účel splnil dnešní hra a my jsme našipkovali do skladu, do poroty. Co jsme prodali v teplárně. To se zavezlo do výroben, jakože štěpky jsou vlastně jakoby i palivo v těch výrobnách. Aby byl chod těch výroben zachován, tak je potřeba doplňovat štěpky. Kolik máme tady ve skladu? 1,6 mega. No, hele, to ještě je hodně na celou sezonu. Co ještě tyhle ty dva smrčky, nebo co to je? Tady přede mnou, jakoby tady hned u toho skladu. Já vzlítnu do vzduchu, ať mi vidíš tady. Jo, tady ty dva, no to by se... Mohli taky asi. Ty jsou taky tam dost, jo. Tam sice místo je, ale když pak pojedeš. Určitě tady ten by se mohl. Já ho zkusím. Počkej. Když ho řízneš a najede tam, nacouvá tam s tím štěpkovačem, tak tam nemusíme jezdit. Pozor, nejezděte na to pole, no. Dobrý, no, já to tady zkusím. A nebo ho polož na druhou stranu a zkusí ho sežrat z toho zepředu, z toho sadu, nebo z toho skladu tam. Počkej, já. Mně to nejde níž, já to musel sfiknout takhle výš, jo. Ale a jde na pole, nevadí, ale tak tady nacouvej, no, do toho. A sežer i ten špalek, no, já, ono to níž nešlo, já jsem ho musel fiknout takhle vysoko. Já nevím, jestli mám fiknout i ten druhej, tady ten. O, asi jo, asi fiknu i tenhle.
A ještě mu tady ten druhý a to bude konec. No, tam to padá. Já zkusím ještě jednou ten traktor sválně vyložit. To dobrý bugy, no. Bugy. Okay, to vyložím. Ještě ty dva stromy teda kucí, ty šepkovače, no. A padla. No, čeho se zbavili stromů u těch mezí, u těch polí. To jsem chtěl hlavně u té dvojky, trojky, tam asi těch 4-5 stromů se zasahovali úplně strašně blízko pole. A myslím, že na celou sezonu bude štěpek dost, tady je milona, přes milona půl. Tak to je na dvoře Tatra, to nám je skvělý, dovezu. Někdo se ještě může, tady se ještě milion vejde, ale já si myslím, že jelikož většina výroben má i slámu, i štěpky, takže v sezóně, když bude sláma, se může využívat sláma samozřejmě. A když to, tak ty štěpky... Tam. No, ještě zkusíš štrotovat tady ty dva stromy. I ty pařezdy, jo? To se mu nechce nějak. I ten pařez, no hlavně ten strom, aby zmizel z toho. A ten špalek hol by se potom vzal, no dobrý. Ten by se vzal hol potom třeba nějakým tím to řezávačem. Si to neveme, jo. No, takže mi už přece potom mi to nějak nasypat, nebo počkej, já to zkusím nějak. Zkusí špalky, já tady ten jsem právě nemohl, mě to níž nešlo. No, ten bejč ten je dobrý. Já takhle najedu, zkusíš mi tam vysypat, počkej. Tak, brzdí. Dobrý, plno. Jo, dobrý, to brzdí dobře. Tak, koukám, že tam dává Vojta opět odkazy, to znamená na mapu počeštěnou, čelace pumpe, webové stránky, opět Facebook a YouTube URL kanál, takže Vojta píše, Kuberte, dnes odpoledne ti napíšu kvůli tomu hraní. Určitě mi napíš, já bych měl být nějak doma snad. Nevím, jak budu na PC, ale určitě mi napíš. Takže stále 38 sledujících, skutečný, na tuhletu hodinu. Musíme pomaličku budeme končit, jelikož už, dá se říct, tu práci, co jsme chtěli, máme udělanou. To štěpkování, dá se říct, i ty meze, co jsme chtěli, máme taky. A brzo půl jedný bude, máme přes 3 hodiny už stream. A já si myslím, že to štěpkování bylo dost. Uvidíme během týdne, samozřejmě je potřeba dojet tu zimu, máme střední zimu, pak pozdní. Jak to bude, kdybychom streamovali příště, nevím vůbec, jo. Jestli by to bylo už až na jaře, nebo záleží samozřejmě, jakou frekvenci budeme hrát v dalších dnech, aby uplynula zima, třeba i ty výrobny dokrmovat pomaličku, prostě jít přes tu zimu a samozřejmě potom do jara a setí jarních plodin samozřejmě a pak nějaký potom na jaře louky se budou kosit a senážovat a tedy, tak určitě nějaká práce i na jaře bude. I na multiplayer, dá se říct, na livestream. Takže... A určitě bychom nějaký třeba to setí taky, když tak odstreamovali, když toho moc nebude. No, třeba ty, aspoň ty soboty, když jsme třeba mohli i takový ty svůj práce třeba mimořádně odstreamovat. No. Zkusil trošku nějak vhlodat, no, ono koukáme to chvílema jde, ale chvílema je to takový... Tak co, nechce se pryč. Chytit? Dobrý je pryč. Vůbec se... Přách a nemůžu. Tak se na něj vyprvní. Už jde? Jo, koukám, že zmizel. No super. Super, tady máme na jednici Vojtěšku, tam se vlastně taky bude.
řezat na silážku, ta bude těžká, jo, takže určitě práce na jaře, taky ty muťákový budou, je zvu, ženy, i co nás třeba sledujete live, nebo ze záznamů, na čtvrtou sezónu vás zvu na mapě Švance Pumpe, jo, takže zhruba to vychází 3 měsíce na sezónu, už takhle řeknu, protože jsme tuhle mapu začali hrát v lednu a začíná 4. sezóna, takže plus minus 3-3,5 měsíce na sezónu, takže do konce roku určitě a počátek příštího roku ještě pojedeme Švarce Pumpe 1988, ale už jsem tady říkal v úvodu, v lednu bude takový meeting, rokování, vedení i členů serveru a budou nějaký návrhy, jestli bychom buď zůstali na této mapě, anebo případně přešli na novou mapu. Samozřejmě každá mapa se nedá hrát věčně, určitě si ohraje každá mapa, jo. Ale myslím si tak rok po roce, jo, samozřejmě i ohledně toho, jaká mapa je super, ale je hodně map, takže určitě bude nějaký návrhy na nové mapy, které by se mohly hrát na JZD Spálov. Určitě třeba na fanstránky můžete klidně dát nějaký vy návrhy, fanoušci, buď se na fanstránkách nebo se tam přihlásíte, třeba na nějaký mapy, že byste měli tip na mapu, na který bychom třeba hráli od příštího roku až tenhle den únor. Jo, takže počítám ten listopad, prosinec, leden, ještě budeme hrát Švance Pumpe 88, určitě tuhle tu následující sezonu, co bude. A pak bychom prostě rozdělili hlasování, samozřejmě bude i jeden bod hlasování, bude, že bychom zůstali na této mapě, třeba ještě, já nevím, pár sezon. Ale pokud by se našla třeba lepší mapa, nebo nějaká změna, která nehorší než tajta, takže by byla možnost přejít prostě na tu další mapu v příštím roce. Takže zhruba tak nějak ten rok na tu jednu mapu, myslím, se prostě to rokování v nový mapě, rozhodování určitě na místě, protože určitě nejde věčně hrát jednu mapu. No, takže určitě, pokud byste třeba měli vy nějaký návrh, ta výzva, tak je možnost napsat na fanstránky třeba návrh mapy a odkaz tam. Takže pokud byste samozřejmě nějaký cizí mapy, to je jedno. Samozřejmě určitě my budeme chtít hrát nějakou buď českou nebo počeštěnou. Třeba tady je německá, jsme si ji počeštili. No, aby byla retro hlavně, aby nebyla moc mega velká, aby nebyla moc malá. No, je to takový prostě... A samozřejmě my pak rozhodneme, který mapy půjdou do toho hlasování. Samozřejmě do hlasování půjdou mapy, které by splňovaly podmínky takový, který by jsme měli nárok na tu mapu. No, jak ve velikosti, tak i já nevím, v tom retru by se hodilo pro retro stroje. Jo, nemůže to být nějaká mega mapa, ale může to být zase nějaká singlová mapa. Jo. Takže zhruba za ty 2-3 měsíce by se o tom rozhodovalo a určitě může dát návrh kdokoliv, nějaký tip, že mapy je strašně hodně v 19. No, takže samozřejmě i členové budou navrhovat. Kdy pak třeba se navrhne se 6-7 map a my rozhodem třeba po 3-4, který by šli do hlasování. My jsme prostě prošli, ta mapa vyhovuje, třeba bude vyhovovat 3-4 mapy, plus třeba tajta, že by se zůstalo na týdle a demokraticky rozhodnou všech 20 členů, jo, a ta, která prostě vyhraje, ta se bude hrát. Jo. To u nás chodí na serveru, že prostě hlasujeme o tu mapu a ta, která vyhraje, tu hrajeme. Samozřejmě před rokem, samozřejmě v hlasování vyšla Švance Pumpe 88, že ji budeme hrát, jsme ji hráli, hrajeme a už to bude vlastně rok v lednu, co hrajeme tuhle mapu. No, což je super, protože na jedné mapě také dlouho, protože já třeba nemám rád a hodně lidí, aby servery střídali každý 2 měsíce novou mapu. Jo. Takže my vlastně máme nějaký plán setí, všechno a už vlastně 4. sezonu je navrhli. Jo. Takže úplně super, myslím si. A samozřejmě postupně na ekonomiku jedeme a už vlastně teď 3. a 4. sezonu už máme koupený všechny pole. Jo, takže samozřejmě už tak nějak ta motivace klesá trošičku. Máme 11 milionů, jo, takže už ta ekonomika je na výši, dá se říct, jsme vyspěli jako nejmodernější, nejprosperovanější JZD v komunistickém, demokratickém světě. Deutschland Republic, což je tady vlastně německá mapa. Já jsem teď se přepl, podměl, se přepl někdo jinýho stroje. Takže určitě bude v sázce má mapa, no, takže to je taky novinka v dnešním streamu. I pro 39 sledujících, i to následce z záznamu pro fanoušky, že
za 3 měsíce budeme rozhodovat. Já se ještě musím tady připomnat ten traktor. Takže by to tady se nepřepnout. Jo, tady už to jde. Opravit. Traktor opravíme. Tak super, přelakujeme. Takže určitě se na fantrákách můžete podílet na tom výběru, nebo na návrhu. A určitě budeme rádi, když nějakou odezvu třeba na to bude, můžete doporučit nějakou mapu, kterou by se teoreticky mohla, by vyhovovala retru a našemu serveru. Hele, Kuberte, já jsem to nechal stát tam v dřevařství a zkusím zítra jenom ráno se přihlásit, jestli to půjde vyložit nebo ne. Dobře, dobře, určitě to třeba tím, je to buglí, že třeba tím, no, že se reoladneš, takže to tam třeba může jít, že jo. Protože fakt je to divný, potom patchy prostě to dělá neskutečný věci, jo. Jako ten dedek, to tady nikdy nedělalo, všechny ty vlečky fungovaly, jo. Jsou vyzkoušený, jsou tady už 3 sezony ty vlečky, že jo, třeba, když takhle vemu. No, takže i teď třeba ta Fata Morgana, teď jsem třeba neviděl vlečku tady a najednou jsem tam do ní nabourala, se před mnou objevila, no, tak ten synchron taky, některý ty vlečky vůbec nejsou vidět, třeba na tom parkovišti. To neokecáš, jsi si všimnul, že u tebe stojím, že to vidí celý národ, tak si řekl, že jsi neviděl, vidíš. No, ale, no fakt jsem ji tam neviděl, jinak bych tam nejel, že jo, no, to je divný. Vidím průběh, vidím, že tam nic není, tak tam jedu, viď, a normálně ta vlečka tam byla a já tak jsem ji fakt neviděl, jo. Ne, tak já ti budu dělat oči, jo, vlečky jsou všude. Jestli chceš trefit ještě nějakou díru, ne, teď už vidím, jako jo, ale ono to bylo z dálky, když jsem k tomu přijel, no, tak se mi to pak načetlo a to už bylo pozdě, už jsem to nedobrzdil, jo, ale z dálky jsem fakt viděl, že ten box je prázdný, jo. Jako ono ten patch fakt dělá velkou neplechu, jo. A to asi nechám tady, někde ještě dole. To je fakt neskutečný. Já tam mám tu želvu, jo, a koukám, že tam mám želvu. Tam dám dvojku. Já to tady někde parknu, třeba tady, tu vlečku. No, takže budeme končit. Určitě jsme rádi, že byla taková sledovanost tohoto livestreamu po tom měsíci. Úplně super. Stále 37 sledující, je to neskutečný, že ještě, když se zítra samozřejmě nestává, je neděle, že ještě to musím umýt. Že máme takovou sledovanost ještě i v 12:30 a že jste vlastně v zimě, tak víte, sníh, sledovali, když to zemědělství nemá tolik společného, to štěpkování, těžba dřeva, ale mohli jste vidět Tatru, mohli jste vidět Zetory, ty vlečky retro, si myslím, že patří to teď samozřejmě k farmingu, jelikož ty tvůrci to dřevo zakomponovali, i to štěpkování do farmingu, takže tam proč ne. A jsme rádi, že i má takovou sledovanost, i tady to netradiční pro farming, ale tady jste mohli vidět super, prostě naše, ne naše, ale ty retro módy, Zetory, ty tady ona krásnou 70-745, je umeju trochu, aby si byl čistější. Umejeme, zavři si okýnka, nebo budeš mít, budeš slity i ty. Tak to mám umytej. Párem, ještě jsem tam dát teda zpátečku. Já mám v traktoru, jak jsem říkal, převodovku, takže někdy to ovládání fakt si na to pořád zvykám, na tu převodovku. Jo, mám tam ruční vezdu, mám tam zpátečku, mám tam 4 rychlosti, co má ZTS, polní, 4 silniční, jo, takže... Super, že ta šunku tam dal do mapy, teda do mapy na server. Ale musí se to dát do každého traktoru zvlášť, jo, ta převodovka. Jo, to se dá moc, samozřejmě do moc, převodovka, ale pokud to nemá traktor nastavený, takže ta převodovka prostě se musí v každém traktoru nastavit. Jenom tak nějak, byste chtěli třeba na dediku mít tu převodovku, takže je možnost jí dát do moc, samozřejmě. Nevím teda přesně, jak se jmenuje ten mod. No, ale je to klasický, prostě ta převodovka, co teď i vyšla, myslím, že je na modhubu, ale musí se upravit do každého traktoru zvlášť. Tak jo, chvíli se 12:30, máme 3,5 hodiny celý streamu. Došipkovali jsme, nahrabal nějaký sníh, silniční služby,
dá se říct, taky dneska jste mohli vidět odhrnovací, štěpkovat, odvoz štěpek, kácení stromů, takže příště uvidíme, jak čas pokročí na našem serveru. Nevím, jestli už bude jaro, protože samozřejmě hrajeme nárazově tak nějak třeba několikrát týdně, ne každý den. Takže uvidíme, jestli bude příští sobotu, stream, nevím. Jestli bude ještě v zimě, nevím, co bychom měli, jako měli za práci. Nějaký výrobny třeba představit, jsme představovali už minulou zimu. Takže pokud byste chtěli třeba mít přehled o výrobnách, tak si určitě nalistujte nebo si klikněte na náš URL, na naši kanál YouTube. Určitě tam u těch výrobnách na Švarce Pumpe minulou sezónu, minulou zimu je stream. Informace. Uvidíme, jestli bude příští sobotu něco. Nechci nic slibovat. Sledujte, buď se dejte na fanstránky, nebo sledujte, nebo si dejte odběr, sledujte nás třeba na Facebooku a uvidíte, kdy příště bude streamovat Jezeré spálo. Tak děkuju všem, co nás sledovali live, nebo co nás sledovali z záznamu. A někdy příště, ahojte, ještě přijám slovo teda závěrečný Krejcakovi a děkuji mu určitě za to, že to dneska odstreamoval, myslím, že to bylo super, díky, ahojte. Tak taky, mějte se pěkně, přihlašte se na fanstránky, ať víte, kdy bude další stream na Jezeré spálov. Já se budu těšit v úterý na stream na mém kanále. No a to je pro dnešek asi všechno. Je to asi všechno i pro třetí sezonu u nás na farmě. To je předpokládám, že příští stream už by byl z jarních prací, což bude už čtvrtá sezona. Takže se mějte pěkně, dáme tam ještě znělku a dobrou noc všem.